Takže ještě jednou pro ty z vás, kteří mě vzájemně neslyšeli, jmenuji se Váňa Teo a rád bych vás dneska pouze uvítal. Potom po úvodním slovu vlastně kolegy Janka Vohryska z Google, který vás bude celým odpoledem provázet, si ještě potom na pár okamžiků vezme slovo moje kolegyně Klára Vítečková, protože v rámci těch našich programů vlastně pořádáme s neziskovými společnostmi některé programy, dokonce máme i kurzy, které jsou vlastně pro studenty povinné a jsou vlastně pomenované, jakože to je něco jako CSR in practice, kde se snažíme nejenom myslet hlavou, ale i dát ruku k dílu, takže vlastně ta naše ambice je tady případně získat ještě nějaké kontakty nebo vám ukázat to, co děláme a kde byste viděli nějaké možnosti propojení té vaší agendy právě třeba z naší, tak budeme jenom rádi. Takže tolik asi za mě všechno a předám slovo už našemu hlavnímu průvodci dneska Jankovi. Díky moc, Láďo. Díky moc Vysoké škole ekonomické za to, že nám umožnila tady pořádat dnešní event, moc si toho vážíme. Já vás ještě jednou vítám, dobrý den, jménem Google, moc vám děkuju, že jste všichni dorazili. Jenom pro vaši informaci, streamujeme i kolegům na Slovensko, takže tam máme několik desítek, tohle chvíli možná, neziskových agentů připojení. Takže zdravím i neziskovky na Slovensku. Mé jméno je Jan Vohryzek a v rámci Google mám jakoby typicky na starost velice korporátní agendu, co se týče nějakého obchodního oddělení a práce s našimi velkýma klientama. Já mám mojí velkou lásku a ctí, že můžu pracovat i s neziskovými organizacemi. Je to v podstatě takový můj projekt, který dělám jakoby na straně. A jsem moc rád Google za to, že umožňuje svým zaměstnancům se věnovat i aktivitám, které jdou jakoby trošku nad rámec toho naší standardní práce. Takže ještě jednou vás tady moc vítám, vím, že někteří z vás jste cestovali daleka a doufám, že dnešní den pro vás bude přínosný. Co se týče agendy, tak máme jakoby relativně nabité odpoledne. Po úvodu ode mě na 10 minut vystoupí Klára Vítečková, která vám blíže přiblíží, co vám může nabídnout SEMS. Potom budeme mít intro od našeho globálního partnera TechSoup, který vám vysvětlí, jakým způsobem vlastně vůbec začít s registrací, pokud se rozhodnete účastnit se toho programu, který vám dnes ukážeme. A po přestávce bude ta hlavní část, kde zhruba v hodině a půl vám můj skvělý kolega z Blueberry Apps, Karel Pařízek, ukáže takovou velice, řekněme, zkrácenou variantu toho, co byste měli vědět o AdWords a jakým způsobem začít. S tím, že není cílem dneska vyčerpat všechny detaily toho, jakým způsobem prezentovat vaši neziskovou organizaci v online světě, ale načnout některý z těch hlavních témat. No a na závěr nás čeká panelová diskuze. Budeme tady mít tři velice kvalitní neziskovky, které s vámi nasdílí svoje zkušenosti s tím, jakým způsobem pracují v online světě. Já ještě ponechám zatím jejich jména v tajnosti. Uvidíte sami, kdo tady potom na konci bude sedět. Pokud byste během toho dne měli v jakékoliv chvíli jakékoliv otázky, tak se neváhejte zeptat. Pokud otázky nebudou, nebo si je budete chtít nechat až nakonec, tak i na závěr budeme mít čas. Máme to vypočítané tak, že bychom měli skončit zhruba 6 hodin. Uvidíme potom v závislosti na tom, kolik bude otázek od vás, ať už na nás, nebo na ty neziskové agentury, které tady budou sedět, jestli trochu prodloužíme. Tak. Troufne si někdo tipnout, co je tady za mnou napsaný? Prosím, nějaký tip? Aha. Tak. Je to v binárním kódu slovíčko hello. Jsem klikl dvakrát. Tak, a proč je tohle zajímavý? Pro ty z vás, kteří jako já nejsme, jakoby, co se týče kódování, úplně tak moc zkušení, tak tohle jedno slovíčko zabere v tom digitálním prostoru zhruba 5 bitů dat. Což vám jakoby moc neřekne, ale když se podíváme na to, kolik jako lidstvo vyprodukujeme denně digitálních dat, to znamená, jaká je ta naše stopa, tak všichni lidé na světě vyprodukují zhruba 2,5 trilionu bitů dat každý den. Což je obrovské množství, které ani já, ani vy si nedokážete představit.
Když si to ale dáme do toho starého lineárního světa, tak by to znamenalo, že vlastně my každý den napíšeme 4 miliony milionů nových knížek. Ten kód, který jste viděli na začátku, takový pokryl takový množství stránek. Což pro vaši představu znamená, že kdybychom ty knížky vzali a naskládali je na sebe, tak každý den bychom mohli vytvořit takový schody, kterými bychom došli na měsíc a zpátky dvakrát každý den. Takže obrovský množství dat, který generujeme, a já jsem si jistý, že všichni, kdo tady sedíte, tak nějakým způsobem řešíte, ať už v pokročilé fázi nebo na začátku, jakým způsobem do tady toho online světa, ať už osobně nebo s vaší neziskovou organizací proniknout. Já jsem si pro vás připravil pár takových jako zajímavých jenom statistik na začátku, abyste si udělali představu toho, jak velký je ten digitální svět, který se snažíme popsat a uchopit. A zhruba za tu minutu od té chvíle, co jsem prozradil to slovíčko hello, tak se událo v digitálním světě spoustu věcí. Uber zabukoval téměř 700 jízd. Na YouTube bylo nahráno 400 hodin online videa za poslední minutu. 2,5 milionu vyhledávacích dotazů globálně bylo zadáno do Google. A co se týče Netflixu, tak bylo odstreamováno 77 tisíc hodin videa v té poslední minutě. V rámci e-commerce, to znamená online nákupů, se uskutečnilo 75 tisíc transakcí online. A Tinder, který já neznám a nepoužívám, tak téměř 600 tisíc swipeů za těch posledních 60 sekund. Pro ty z vás, kdo nevědí, co je Tinder, tak se zeptejte těch, co se zasmáli, ty to určitě vědět budou. No a proč je tady to pro vás zajímavý? Je to pro vás zajímavý z toho důvodu, že v podstatě my jsme před 2 lety byli zhruba někde tady. 39% světové populace bylo online. To je celý jakoby zhruba 2,8 miliardy lidí. Podle jakoby mnoha studií, jedna z nich je právě publikovaná Erikem Schmidtem, a to jsou ty čísla, které tady mi ukazujeme, to je prezident Google, tak se očekává, že v roce 2020, což je dneska už za 4 roky, nebo za chvíli za 3, bude do těch 3 let každý jeden člověk na světě online. To znamená, celých 8 miliard lidí, kteří chodí po této planetě, budou nějakým způsobem mít přístup k internetu. Což samozřejmě znamená, že jak pro firmy, tak pro vás jako neziskový organizace tohle představuje obrovskou změnu v tom, jak děláte tu práci, kterou děláte. A dneska tak trošku si tady chceme naťuknout to, jakým způsobem vám s tím Google může pomoct. Jeden pán v Americe nasedne do auta a jede prostě vyzvednout nový oblečení, jede potom do obchodu, do drive-thru v Americe koupit jídlo, pak jde zpátky domů a na konci toho videa se vlastně dozvíte, že ten pán je slepý. On ztratil v průběhu svého života zrak a nevidí. A to auto, ve kterém se veze, tak se řídí samo. Je to jedno z těch Google aut, který se řídí samo. A v podstatě tento video mělo za účel ilustrovat, že Google se kromě toho, že nějakým způsobem funguje jako biznisová organizace, tak taky vyvíjí značný úsilí na to, aby Google sám o sobě pomáhal lidem zlepšit jejich životy. A většinou se to snažíme dělat pomocí technologie. Tak ať už by to byl tenhle případ s tím samoředitelným autem, ve kterém my vidíme budoucnost světa, řízení, nebo například Google vyvinul lžičku pro občany, kterým se třese ruka, tak, aby mohli se najít, protože ta lžička jakoby jde proti chodem, proti tomu třasu, takže lidé můžou jíst, nebo jsme například vyvinuli čočky pro diabetiky, takže vy v čočce vidíte na takovém malém displeji, jestli si máte dát inzulín nebo nemáte, takže úplně to eliminuje tu potřebu píchat si injekci. A těchto aktivit jakoby je relativně hodně. Kromě toho, že Google používá technologie k tomu, aby změnil životy lidí na celém světě, a můžete se podívat třeba na další příklad Google vyhledávání, kde jedna moje oblíbená quote je, že dneska každý člověk na světě má přístup k takovým informacím jako americký prezident před 20 lety. A opravdu ten cíl je, že jak americký prezident, tak ten poslední člověk, například v Indii nebo v Indonésii, má přístup přesně tím stejným informacím a datům. Kromě ale těchto inovací, Google se taky velice snaží starat o naše partnery, o neziskové organizace, jako jste vy.
protože je naše přesvědčení, že vy věnujete jako představitelé neziskových agentur většinu vašeho volného času k tomu, abyste pomáhali ve vašich komunitách. A proto máme jakoby mnoho nástrojů, které nějakým způsobem by vám měly pomoci v tom, abyste vaši práci mohli dělat efektivněji a lépe. Tak, za tímhle účelem my jsme založili odnož Google, který já jsem vlastně součástí, která se jmenuje Google for Nonprofits. Je to globální tým inženýrů, obchodníků, marketérů v Google, kteří se starají ve všech zemích světa o neziskové organizace. V České republice a na Slovensku jsem to právě já. A pomoc, díky tomu, že Google má v České republice zastoupení, tak vy máte taky přístup ke všem těm nástrojům jako české neziskové organizace. Já vím, že tady jsou už některé neziskovky v tom publiku, který už ty aplikace a nabídku využívají, ale jsou tady určitě také ty organizace, které zatím s tímto nezačaly. Co se týče jakoby té registrace, tak o tom bude tady mluvit kolegyně Radka Bystřická z TechSoupu, ale v podstatě je to velice jednoduché. Stačí jenom na ten odkaz, který máte tady, kliknout zapojit se do programu a pokud jste nezisková organizace a máte webové stránky, tak můžete čerpat ty výhody, které vám teď ukážu. My jsme tenhle program designovali tak, aby odpověděl na tady ty tři základní otázky, protože v rámci nějakého globálního výzkumu, který jsme dělali mezi neziskovými organizacemi, tak tyhle tři nám vypadly jako ty tři nejvíce zmiňované problémy nebo výzvy, které neziskové organizace mají v tom digitálním světě. A to je, jakým způsobem efektivně komunikovat mezi sebou, protože mnohdy se stává, že nezisková organizace, ať když už nemá kanceláře a ten tým třeba v rámci České republiky v několika městech, tak samozřejmě jsou i neziskové organizace, které mají zastoupení v různých místech světa. Jak efektivně spolupracovat na více místech a v neposlední řadě, jakým způsobem o sobě dát vědět veřejnosti. A to, co Google nabízí, tak se snaží nějakým způsobem odpovědět na tady ty otázky, ne abychom dělali vaši práci za vás, ale abychom zjednodušili tu práci, kterou vy děláte. A ty čtyři hlavní oblasti jsou Google Apps pro neziskové organizace, Google Ad Grants a YouTube pro neziskové organizace a Google Earth pro neziskové organizace, které jsou standardně placené služby, ale my je dáváme neziskovým organizacím zdarma. V dnešním workshopu nebo v dnešním dni se zaměříme primárně na Google Ad Grants, kde vám Google nabízí částku 10 000 dolarů měsíčně na inzerci vašich aktivit. A trošku se i podíváme do toho, jakým způsobem můžete využít YouTube pro oslovení vaší cílové skupiny a vaší komunity. Ano. Není to chyba. Je to tak, je to opravdu 10 000 dolarů měsíčně, což reprezentuje částku 120 000 dolarů ročně, kterou vy můžete čerpat. Takže je to jakoby investice Google do každé neziskové organizace, která se pohybuje řádově okolo 2-3 milionů korun za rok a vy tyhle finance můžete čerpat po registraci, o které tady právě bude mluvit Radka Bystřická. Ta druhá hlavní část, která si myslím je pro vás klíčová, která právě odpovídá na tu interní komunikaci, jsou Google Apps pro neziskové organizace. Používá někdo z vás Gmail třeba? Jo, relativně hodně lidí používá Gmail, super. Takže všichni znáte e-mailový klient, znáte náš kalendář, znáte Google Drive a další softwarový programy, které do tady toho spadají, kterými standardně nabízíme velkým firmám spoplatněné. A pro vás jako pro neziskové organizace můžete tyto vlastně jakoby tu korporátní část, to znamená nejedná se o jednotlivce, ale o středně velké až malé firmy nebo neziskové organizace můžete používat zcela zdarma. Znovu po té registraci. Ano, tam jenom otázku. Ne, je to stejný, pardon. Měl bych tam mít to nový jméno, děkuju, je to v podstatě G Suite. Co se týče těch Google Apps, tak
ty dneska moc probírat nebudeme, ale je to jenom informace pro vás, že i tyhle apps jsou součástí toho balíčku a jejich cílem je zjednodušit vaši interní komunikaci. Celý Google, 40 000 lidí a další firmy v České republice a světě globálně běží právě tady na tom softwaru. Radka Bystrická z TechSoupu půjde více do detailu ohledně toho, jakým způsobem se registrovat. Nicméně ta registrace se dá udělat ve čtyřech velice krátkých krocích. V první řadě musíte jít na ten odkaz googleforum.profis.cz a zjistit, jestli splňujete ty požadavky, které jsou tam vypsané. Za druhé se musíte přihlásit do programu, zadáte vaše údaje a po schválení právě TechSoupem se potom můžete registrovat do těch různých produktů Google, které nabízíme zdarma. Jinak tu prezentaci budu sdílet a tady v rámci toho obrázku je odkaz na video, kde je to jakoby step by step ukázaný, jakým způsobem tou registrací projít. Co se týče toho, těch podmínek pro registraci do tady toho programu, tak abyste mohli využívat primárně teda Google Ad Grants a Google Apps, tak je, abyste měli aktuálně platný status neziskové organizace a musíte potvrdit prohlášení o nediskriminaci. A třetí podmínkou, kterou musíte splnit, je mít fungující webové stránky. TechSoup už jsem zmiňoval a tohle přeskočíme, protože tady bude za chvíli Radka. Na závěr bych vám chtěl ukázat pár zdrojů informací, které můžete využívat, tak abyste zůstali ve spojení, abyste měli vždycky ty poslední informace. Takže první stránka, na kterou bych vás odkázal, je tady náš blog post, non-profit, je to globální blog post, na kterém najdete vždycky poslední case studies, poslední informace, poslední novinky o tom programu. Další lokální stránka je český Google Partners portál, kde můžete kliknout tam nahoře na odkaz neziskové organizace a můžete v podstatě kromě toho, že se dozvíte něco o digitální garáži, o kterém něco teď řekne Martina, tak se můžete zapsat zdarma na Google Partners Online Akademie, což jsou školení, které my pořádáme v průběhu roku online a jsou to školení přes mobil, AdWords, YouTube, přes všechny tady ty témata a můžete se do nich zdarma zapsat a můžete se vzdělat v nějaké oblasti. Já bych s tím předal slovo teď Martině, která vám řekne něco o digitální garáži. Tak krásný den všem. Já si myslím, že tady ten mikrofon vůbec nefunguje, ale je ten pocit držet a zkusím vás teda překřičet. Digitální garáži, abych zbytečně neopakovala informace, které už znáte, tak mi jenom prosím zvedněte ruku, kdo to zná. Wow, ok, tak já zase děkuju Jankovi za slovo a zase si půjdu sednout. Tak vidím pár ještě nezvednutých rukou a všichni máte velké plusy za to, že to znáte a doufám, že už máte i certifikát. Takže pro ty lidi, kteří to neznají, Digitální garáž je onlineová e-learningová platforma, která vypadá přibližně takto, to je výřez z webu. Je tam plně lokalizované video nebo video obsah. Můžete si zvolit z různých 23 témata, které vás zajímá. Na začátku, když se zaregistrujete, tak si zvolíte přesně svůj výukový plán. Můžete si dát, jestli jste podnikatel, student, s jakým účelem se chcete vzdělávat. A systém vás vyhodnotí a doporučí vám výukový plán. Celkem je tam 89 videolekcí a když budete mít všech 89 lekcí, tak to dá dohromady přibližně 8 hodin videa. Můžete i sledovat progres, to znamená, že po splnění jednotlivých videí vy vidíte, kolik vám ještě zbývá do konce a k těm jednotlivým videím se pak můžete i vracet. A po zhlédnutí každého videa máte možnost si vyzkoušet, jestli jste tu látku správně pochopili, to znamená, že tam je malý kvíz, který si můžete projít a když si projdete celým kvízem nebo všemi těmi videí a kvízy, tak máte certifikát, který vypadá takto a je mezinárodně uznávaný. Mimo onlineové platformy máme i digitální garáž offline, to znamená, že se setkáváme s lidmi v offlineové světě a děláme přednášky.
A poslední věc je, že abyste se dozvěděli, co nového chystáme na 2017, tak sledujte náš Facebook Digitální garáž Česká republika, dejte nám like, anebo jestli vás něco zaujme, tak pište hashtagy, abychom zpětně si mohli dohledat, co jste se třeba nového naučili, anebo co byste si naopak přáli od Digitální garáže. Digitální garáž je naše evropská platforma, kde jsme v rámci Evropské unie za tenhle rok vytrénovali milion lidí. V podstatě to byl ten cíl původní, vytrénovat milion lidí. A vzhledem k tomu, že jsme to udělali tak rychle, tak ten cíl se teď zvýšil na 2 miliony. Takže do konce příštího roku by mělo být v Evropské unii vytrénovaných 2 miliony lidí. V rámci České republiky. V rámci České republiky musím teda údajně do mikrofonu, protože je to kvůli streamingu, tak se omlouvám. V rámci ČR jsme vyškolili 24 tisíc lidí. To je offline a online dohromady. 24 tisíc lidí v Čechách, takže určitě doporučuji, pokud máte zájem nějakým způsobem propagovat vaši neziskovku online, projít si tenhle materiál, který je lokalizovaný pro český trh, neznamená, že jenom přeložený, ale lokalizovaný a netýká se pouze Google. Takže najdete tam informace o Facebooku, o Seznamu, o všech dalších platformách. Informace o tom programu najdete na té stránce Google Partners.cz, stejně tak jako informace o těch webinářích, na které se můžete hlásit. Je mojí obrovskou radostí dneska představit další platformu, kterou jsme v rámci Google pracovali posledního půl roku. Ta platforma ještě není už je spuštěná, ale začínáme teprve teď v nějakém beta programu s ním pracovat a cílem té platformy je spojit digitální agentury, studenty a neziskové organizace. To znamená, že pokud například hledáte někoho do vaší neziskovky, kdo vám pomůže se sociálními médii, kdo vám pomůže nastavit právě ten AdWords účet, kdo vám pomůže nějakým způsobem začít pracovat s Google Apps, nebo jakýkoliv další, třeba vymyslet stránku, připravit stránku, tak se můžete začít registrovat tady na tom odkazu, zase Google Partners, a potom chceme pomáhat neziskové organizaci, tam zadáte údaje o vaší organizaci, tam se dostanete do naší databáze a ve chvíli, kdy se ten program jakoby více rozběhne a budou se nám tam hlásit studenti a digitální agentury, tak my budeme spojovat neziskové organizace s těmi profesionály a vy budete moct využít jejich pomoci zdarma. Takže určitě bych vás všechny pozbudil k tomu, abyste tady svou neziskovku registrovali, pokud máte zájem o pomoc v tomto směru. Jak jsem říkal, tu prezentaci budete mít, takže ještě tady přidávám pár užitečných odkazů, o kterých jsem dneska mluvil, abyste je všechny měli na jednom místě. A ještě než předám slovo, tak bych vám chtěl opravdu jakoby jak jménem Google, tak svým osobním jménem strašně poděkovat za tu práci, kterou děláte. Mé jméno je Radka Bystřická a já tady dnes zastupuju TechSoup Česká republika, což je program, který tady v České republice provozuje sdružení VIA. Možná jste o nás už slyšeli a to je zároveň asi i moje první otázka. Kdo z vás nikdy o TechSoupu neslyšel? Nebo maximálně dnes tady poprvé? A to je docela dobrý, To jsem ráda, já vám to vždycky pocit, chodím na setkání, kde už o nás všichni ví a furt přemýšlím, kde je těch 8 tisíc neziskovek, který o nás prý ještě neslyšet. Tak tady je pár z vás. A ti z vás, kdo se nepřihlásili, tak jste asi o TechSoupu už někdy slyšeli. Kdo z vás je zaregistrovaný v TechSoupu a už aktivně používá naše služby? Tak půl na půl, super. Jo, ano. Tak to jsem ráda, že tady mám možnost říct nějaké informace i lidem, kteří nás tady neznají. Co děláme? My jsme součástí vlastně takového velkého mezinárodního, řekněme, hnutí nebo společenství organizací, které pomáhá neziskovým organizacím s přístupem k technologiím, které jim mohou pomoci v jejich práci a zároveň se snažíme nějakým způsobem dělat aktivity, které neziskovkám pomáhají ty technologie využívat správným způsobem, efektivním způsobem. Či jedna věc je ty programy mít, jedna věc je být zaregistrovaný do Google pro nezisková republika, pro neziskové organizace, druhá věc je to používat tak, aby to bylo vlastně ku vašemu prospěchu, aby vám to reálně šetřilo práci, přinášelo klienty nebo případně přinášelo peníze, což taky potřebujeme. V České republice máme několik partnerů, tady máte přehled některých z nich.
Máme velkou spoustu dárcovských partnerů, to znamená firmy, které vlastně věnují ty svoje služby nebo programy neziskovkám darem. Mezi nimi například Zoner Photo Studio nebo Cisco, to je zase hardware, jsou tam nějaký antiviry. Pak jsou, máme dvě společnosti, které poskytují přes nás neziskovkám docela výrazné slevy, což je Adobe a Computas, to jsou počítače, takže zase hardware. A pak máme pár, když tomu říkáme, validační služby, co jsou partneři jako Google, kteří vlastně využívají TechSoup k tomu, aby jsme ověřili, že vy jste nezisková organizace a splňujete kritéria toho partnera. Tak. Kromě toho děláme i nějaké vzdělávání, protože podle nás vzdělávání vlastně je součástí té naší mise, to znamená pomáhat vám zefektivňovat vaši práci pomocí technologií. Už jsme dělali nějaké vzdělávání i s Googlem a snažíme se dělat i s dalšími partnery. Už jsme měli taky jeden seminář na Google Apps, to bylo v květnu, a teď nedávno jsme měli dokonce i online marketing tady s Karlem, který vám bude potom přednášet po mně. Tak. A teď, abyste věděli, pro koho to děláme. Děláme to pro neziskové organizace. To znamená, že pokud máte zjednodušeně řečeno právní formu jednu, která je tady z těch uvedení, tak máte velmi velkou šanci, že se do TechSoupu dostanete a že budete moct využívat vlastně všech těch služeb, kterými nabízíme. Tak. A teď bych vám tady chtěla ukázat trošku, jak se nám daří, abyste věděli, že jste tady jenom tak jako neplácám a že to není pár lidí a pár neziskovek. Takže v České republice máme v tuhletu chvíli, tohle to jsou teda čísla oficiální statistiky k polovině roku, takže teď už je to trochu víc. Teďka máme aktuálně zaregistrovaných nějakých 2800 organizací v této republice. Doufám, že po dnešku tam bude aspoň o 20 víc, když jsem viděla v ruce. A tohle jsou prostě nějaké naše čísla, takže tady vidíte, že to opravdu není jenom nějaký jako malý program. A jak jsem říkala, jsme součástí vlastně celosvětového hnutí, celosvětové sítě organizací, která funguje kromě čtyř zemí úplně po celém světě. A ty čtyři země jsou Severní Korea, aktuálně Sýrie, Irán a tu čtvrtou si nikdy nepamatuju. A po celém světě vlastně, to napsaní, obsluhujeme nějakých 230 zemí a teritorií. A celkem to dělá po celém světě 60 neziskových partnerů, což my jsme vlastně jeden z nich, takže 60 neziskových po celém světě. A je to vlastně největší filantropický program na celém světě. Hej, říkají nám z centrály TechSoupu. Tak a tady vidíte číslo za Českou republiku a která kamera je teď aktivní, tohle? Ano. Tak prosím vás, na Slovensku je TechSoup taky. Všechno tam platí velice podobně, v Čechách najdete TechSoup na stránkách techsoup.cz, na Slovensku ho najdete techsoup.sk, ty pravidla jsou vlastně dost obdobný vzhledem k podobným legislativním situacím u nás a na Slovensku, a tam to dělá kolega Maroš, takže se určitě podívejte na jeho stránky a přihlaste se i tam. Tak, a teď řeknu něco málo teda k tomu, co musíte udělat pro to, abyste se do TechSoupu dostali, to je proto z vás, co tam ještě nejste. Dostat se do TechSoupu je poměrně velmi jednoduché. Na našich stránkách vyplníte registrační formulář a zašlete dokumenty, které vlastně požadujeme k registraci, což vzhledem k tomu, že dneska už je všechno elektronické a dostupné v rejstřících, je jeden jediný dokument, a to čestné prohlášení za vaši neziskovku, že jste to opravdu vy a že ten člověk, který jedná za tu neziskovku, opravdu jedná za tu neziskovku. A potom během 5 pracovních dní my vlastně ověříme váš status, což znamená, že se podíváme do nějakých online rejstříků, případně když máme nějaké pochybnosti, tak vám zavoláme a doptáme se, a tím jste se dostali do TechSoupu. Když se chcete potom dostat do Google, tak musíte udělat ještě jeden krok navíc, a to je zaregistrovat se Google pro neziskový organizace. Takže důležitý je, první se zaregistrujte do TechSoupu a pak se můžete zaregistrovat do Google, a tam už je to velice jednoduché, tam vyplníte hrozně jednoduchý formulář, vložíte tam takovej klíč, který si vygenerujete u nás na stránkách, ověřovací klíč, a jste tam. Nebo taky se tam čeká nějaký 2 dny na ověření, ale jste tam. Takže kdo je šikovný, tak do týdne úplně s přehledem se může dostat od nula, nejsem v TechSoupu vůbec, až po využívám Google AdWords. Tak. A to je za mě všechno, kde to musíte udělat, teda je techsoup.cz, tam začněte, na Slovensku techsoup.sk. A pokud máte nějaké otázky, tak já tady budu ještě v průběhu přestávky, pak budu muset bohužel odejít, ale jsem tady pro vás, nebo případně
podívejte se na stránky na kontakt, máme tam e-mail, máme tam telefon, vždycky na něm někdo sedí, dokonce i teď o Vánocích, každý pracovní den, takže neváhejte nás kontaktovat a ptát se. Jmenuji se Karel Pařízek, jak už Honza říkal, a bydlím v Toušeni, to je vedle Brandy se nad Labem, mám dvě děti, mám dvě malé holčičky, 3 a 1, neznamená to, že mám 3 a 1 dítě, tak vypadá. Jsem Google trenér pro neziskovky, to znamená, že školím a snažím se spolupracovat na bázi nějaký interakce a docela to vydává velký smysl. Jinak standardně pracuju pro Blueberry a tam vedu tým asi zhruba 10 lidí a v online marketingu jsem zhruba, nevím, 8, 9, 10 let, už tady nepočítám, ale ono jsem dost kampaní, nějaké zkušenosti jsou. Tady jsou moje kontakty, kdyby bych potřeboval někde se mnou mluvit, primárně LinkedIn nebo ten e-mail, co tam vidíte, oni budou ještě na konci potom, jo, tak si musím teďka psát. Super, o čem to dneska bude v rychlosti? První budeme řešit, podíváme se na to, jaký problém, jaké nástroje by neziskovky mohly potřebovat. Online marketingu, bude se bavit o online marketingu, jo, tady dneska primárně. Druhou věc, co budeme dneska chtít řešit, tak je to samotný, a bude to asi velká část naší prezentace, využití toho grantu. Je to opravdu 10 000 dolarů, to je 250 000 na měsíc. Jo, má to nějaké svoje omezení, má to nějaké svoje limity, ale když to správně zvládnete, tak myslím, že vám to může přinést velký množství zajímavých věcí. A vrátím se na další možnosti placené reklamy, jako jsou bannery, videa, něco v sociálních sítích. K tomu se určitě dostaneme lehce. A podíváme se na krátkou případovku, třeba jak se dá použít YouTube. YouTubeři. Velký fenomén dneska. Další věc, která je trošku podceňovaná, tak je e-mail marketing. Pro vás to může být skvělý retenční nástroj. Mám k tomu pár věcí, které se vám můžu hodit. I vztaženo k ziskovkám. Samozřejmě sociální sítě, alfa, omega. A na konci bychom rád vám řekl něco k analytics, o analytice obecně, protože když budete mít dobu analytiku, tak můžete to nějak měřit a vidět, co vlastně v tom online marketingu děláte. Jak to vypadá? Já když už za moji zkušenost s ziskovkama vím, že neziskovky primárně řeší 3 problémy. Možná někdo víc, někdo mín, někdo něco trošku mín. A primárně jsou to prachy, peníze, fundraising, práce, dobrovolníci a za třetí nějaká osvěta, to znamená nějaké předávání informací. To je to, co prostě nějakým způsobem, když se s vás bavím, jak to říkáte. No a já jsem to trošku tady hodil do nějakého grafu, do nějakého přehledu. Může vám v tom pomoct následující nástroje v tom online marketingu. Už jsem mluvil o reklamě vyhledávání. Ta jasná, tam je těch 10 000 dolarů, s tím se dá něco dělat. Pak jsou tady ty bannerové reklamy. Nějakým způsobem to šíření povědomí. Jo, tam už je to trošku, tam ten grant se k tomu nevztahuje, nicméně já ukážu třeba, jak se dá prostě s tím jako pracovat. Aspoň v kostce. Další placený nástroj je samozřejmě video reklama. Video, konkrétně na YouTube, je dneska velmi efektivní a levný nástroj dosažení toho vašeho povědomí, vaše osvěty. Řeknu vám, kolik to stojí. Docela je to sranda potom možná. Reklama na sociálních sítích, zase tam ukážu nějaké příklady, jak se s tím někdo popasovali. A e-mail marketing, už jsem o tom mluvil. Ten e-mail marketing nemusí být za každou cenu placený nástroj. On dokonce v nějakým menším pojetí může být opravdu zdarma. A pak je SEO. Je, já jsem tam původně slidy měl o SEO, pak jsem je smazal. SEO je takzvaný optimalizace vyhledávačích, tady v tom pojetí prostě nějaká neplacená návštěvnost na vaše weby. Pokud bude čas, tak se k němu dostaneme. A když tak se nepobavíme. Další neplacená věc jsou sociální sítě. Z pohledu obsahu, jasný. Webová analytika je zdarma. Jako pokud se naučíte pracovat s Google Analytics, aspoň v tom základu, budete hrozně vědět a hrozně vám to pomůže, abyste věděli, co opravdu se děje na vašem webu. Dostaneme se k tomu. Pak je samozřejmě budování obsahu, to souvisí s tou osvětou, s těma informacima, co? Ať už děláte články u vás, nebo na nějakých externích webech, tak je vždycky dobrý si uvědomit, že ten kvalitní obsah dneska to prostě bez něho nejde, jinak nějakým způsobem ty všechny nástroje a všechny ty věci, co děláme, jsou prostě k prdu. Jo. A teďka jakoby jedna záhodná a zásadní otázka. Jak je na tom váš web? Jakoby zcela upřímně, jo? Máte tady nějaké tři věci, které asi pravděpodobně řešíte, možná trošku něco ještě jiného k tomu. A opravdu ten váš web, když já udělám kampaň, videokampaň o něčem u vás, nebo bannerovou kampaň vyhledávání a odkážu někam, tak ten váš web opravdu bude mít možnost vám hnedky přispět peníze?
nebo sehnat jako tu práci, to je tam vidět. Nebudu se muset proklikávat přes dalších pět dalších věcí. Je tam ten správný obsah, co nabízíte. To správná odsvěda, ty informace, co chcete říct, tak jsou daleko, než tam dostanu, pokud tam vůbec jsou vlastně. Jo, ty lidi dneska ten svět je rychle a pokud tam to není, tak ty lidi se na to vyprdnou a nedohledaj to na našem webu. Jo, pokud to máte někde schovaný, nebo pokud tam vůbec nemáte, je to problém. Hrozně, hrozně dobrý si to uvědomit, když tady máte ty vaše weby, protože budete muset web mít, pokud chcete mít $1,000, ten to ještě nemá. A ten web musí zrcadlet, pokud možno, co nejvíc tady těch cílů. Super, to je zamyšlení, taková základní věc. Takže. Vyhledávání, to je ta hlavní část. Tak už pauzu nebo ještě? Ještě můžeme dál. Vyhledávání. Asi všichni víte, co jsou reklamy vyhledávání, ale pro jistotu. Tady vidíte, že jsem prostě napsal dárcovství neziskové organizace do Google a nezisková organizace do seznamu. Nemáme dneska jenom Google, máme i seznam, když dneska se budeme bavit primárně o Google, abyste všichni měli. A v rámci Google se jedná v podstatě o první čtyři výsledky, pokud se dostanete nahoru do ty první čtyřky, nad neplacenýma výsledkama vyhledávání. Tím pádem, co tím říct, je hrozně důležitý, abyste byli, nebo abyste to reklamu použili, protože to vaše klíčové slovíčko, to vaše reklama spouští se na nějakém klíčovém slovíčku, který ten uživatel zadá, tak vlastně půjde nahoře. A to je hrozně super. Jo. Takže to si uvědomit, že tato ta možnost, já vám to platí u S-Clicku, ale S-Click je u seznamu, to je ten nástroj, který se tak jmenuje. Tak ten, já pokud jim tak žádné granty nabízí, jo. Tak primárně budeme se bavit tady o tom Google. Ale tohle je super si tohle uvědomit, že tohle jsou ty čtyři místa, které můžete mít. A nejen těžký se nemohou dostat. K tomu grantu. Ještě v rychlosti, abyste viděli tady jeho omezení. On to není jenom růžový. Je to celé trošku přemýšlet. Kdo ho má, se prvně zeptám. Co to je? Čtvrtina typu. Super. Tak doufám, že se to doplňte, nohy doplňte. Ono, za první věc, co je, tak to tím musím říct, tak není úplně legrace to vyčerpat. Kdo to má a kdo to vyčerpá? Koukejte. Dva lidi v sále, jo. 97%, 95%. A odkud jste? Jsem tam se. Jasně, super. Tam lékaři bez jakosti, vím, že to zvládají. A je to jako fakt náročný čerpat 4 milionů. Důvodem je, že ta reklama je, nebo tady ten grant je určený primárně do vyhledávání. To znamená, do toho, co jsme si před chvilkou ukázali. Aby jsme si uvědomili do tohohle. Jo, není tam žádný banner, žádný video, nic podobného. Takže je to vyhledávání. Všechno to funguje na základě těch klíčových slovíček, to znamená, že ta reklama se zobrazí, když uživatel zadá nějaký klíčový slovíčko, aby tu reklamu máte nastavenou, nebo tu vaši kampaň, tak se zobrazí ta vaše reklama. Co je trošku limitující, když v Čechách zaplať pánu, to docela jde, tak vlastně my tady se budeme bavit, že primárně se bavíme o vy platíte všechno za klik, za tu reklamu, co tam se na ní klikne. To znamená, jestli se objeví vaše reklama tady a na to někdo klikne, tak za to platíte. Ne za to, že to zobrazíte. To je velký rozdíl. Jo, takže těch zobrazení můžete mít hodně, ale těch kliků můžete platit jenom za klik. A vy vlastně si můžete nastavit maximální cenu za proklik. Pokud jste v komerčním světě, tak nejste omezený žádnou maximální výší. Nejvyšší grantu máte $2. Většinou to nemusí být problém, protože to je nějakých 50 Kč necelých. Ale může to být problém, pokud se náhodou dostat s velkou konkurencí. Příklad, kdyby vás napadlo, daňová optimalizace. Může se někomu to hodit, že jo? Někdo potřebuje si jakoby konec roku teďka, že jo? Krásná věc. Někdo si může přemýšlet, jak si ponížit zisk a spol. A tohle by začal řešit, takže bych tu dostal do konkurenci, řekněme, daňových poradců a podobných jako lidí. A ty se nebojí tam to prostě dát velký ceny za proklik, protože ty si to pak jako vyčísle někde jinde, to vrátí. A vy prostě dostanete se na svůj vrchní limit. Jako jenom příklad, abyste si uvědomili. A můžete utratit až $10,000 měsíčně. A dokonce je možnost, pokud je tak šikovný, že teďka je to v nějakém stádiu trošku zavzvírat, pokud byste fakt dokázali utratit pravidelně po dobu 6 měsíců, po dobu roku,
tak si šáhnete na grant 40 000 dolarů mě za měsíc. Myslím, že ve České době, co to má, že to někdo má, myslím, že má jedna společnost. Myslím, že na to nakonec nikdo nedostal, že to zavřeli těsně předtím. Ani vydací pes nikdo. Jasně. Jo, ale jakoby to zavřeli, jakoby zamrzli to, ne, že to zavřeli. A 40 000 dolarů to už jako, že milion, co to utratit. Už jako docela solidní. Důležitý je, to je taková poznámka, jo. Pokud se jako na to šáhnete, tak musíte aspoň jednou za měsíc se od toho přihlásit a jednou za tím myslet nějakou změnu. Že jste to mohli zvládnout, jo. Ale jenom abyste se zapomněli, že tohle pak vám může ten grant jakoby pozorně přijít. Jo. Stalo se někomu, Radko? Jako to přihlášení, že někomu vzali ten grant? Ne. No, tak asi. Dobrý, dobrý. To je jako, je to jedna z těch podmínek. Tak, nějaký dotaz k tomu grantu konkrétně ještě? Pro ty z vás, co nemůžu, něco z vás můžu, tak je to asi docela dobrý. Ještě jedna podmínky, no získání 40 000. Těch je několik, těch je několik. To se pak můžeme tamhle s jasnou jako pobavit, protože jeden z nich, že musíte mít nějakou míru prokliku celou dobu. Musíte měřit konverze a musíte, tuším, že dvakrát nebo třikrát fakt utratit 10 000 dolarů. Jako během těch 6 posledních měsíců, je tak něco takovýho. Je tam ještě něco? Jo, máš čas si to šáhnout, no. Jo, a je tam pár podmínek, tak to dražím. To teď není otevřený. To bude někdy otevřený, znova bylo to, ale jo, ale jako normálně si napište AdGrants Pro, a tam ty podmínky jsou napsané. Jo, takže to si můžete jako nabrat, a je to teď tím pro něco takovýhle. Ale říkám, že asi určitě to někdo ještě v Čechách nemá, ale to už je jako docela zajímavé. Super, někdo ještě nějaký dotaz k grantům potom? Budete o to žádat? Musíte to někdo? Nikdo? Jasně. Jo, jasně, super. Super. Ne, super, super, super. Pojďte do toho, jako ty peníze tam jsou. Bezva. Tak, jdeme na to. Reklamové hledávání. My se budeme zkoukat dvěma platformama v rámci Google. Google AdWords je ta platforma, která to umožňuje zprávu tady grantu. Máme dvě možnosti. Budeme se hledat Google Earth Express. To je, řekněme, možnost, kdy nejste, nebo nechcete, nebo nejste tak jakoby vzdělaní v tom. A AdWords Express to nastaví v podstatě za vás. A je to hrozně rychle nastavený a máte rychlé výsledky. Pokud chcete být trošku sofistikovanější, potřebujete hodně nastavení a přemýšlet nad tím, tak potřebujete klasický standardní Google AdWords. Máme všechny agentury, máme onlineový a spol. Abyste věděli, že tahle možnost je pro vás. Pokud byste nechtěli prostě šahat po nějaké agentuře. Nebo po nějaké podnikry, nebo pokud se nechce tomu vzdělávat sami. Super. Takže Express. Já jsem to zkoušel měřit. Jsem to zkoušel teďka asi po víkendu sám jako nastavovat párkrát. A za kolik si můžete... Za kolik minut mi trvalo, než jsem tu kampaň nastavil? Já jsem spustil. 10 minut. No, přesně tak. Je to jako fakt jenom v rychlosti. 5 minut. Pak jenom, pak, když už si dáte poprvé, to trošku možná pomalejší. Ale když to dát po druhý, po třetí, po čtvrtý, po pátý, tak uvidíte, že to bude prostě fikat hrozně rychle. A ne, ani to nemusíte vlastně dělat ani po druhý, po třetí, no to stačí jednou nastavit a už to běží. Jo, takže pojďme se podívat, já vám to v rychlosti ukážu ty kroky. Nebo ještě první jenom, co se vlastně platí, to budou ty kroky. Jak jsem říkal, platíte pouze za klik. Takže já to zapravo, za tu akci konkrétně, nebo za volání, pokud to máte nastavené volání, i to jde nastavit. Všechno je to hrozně rychlý a jednoduchý. V rámci toho je tam asi 9 nebo zásadních kroků, který prostě byste který zvládnete velmi rychle. Je to hodně jako jednoduše popsaný. A tím pádem nepožaduje to po vás žádný technický znalosti, pokud byste to chtěli využít. Vy se nemusíte bát a můžete velmi rychle. Jak říká, tak to je pár dní, mít 10 000 nachystáno a během dalších pár minut už zkušenou kampaň, která může vyhrát nějakou návštěvnost, pokud můžete relevantní vašeho webu. Což je super. Takže je hrozně pro vás pozitivní a dobrý. Tak. Jo, tam jsou čísla. Je tam 2, 4, 6, 8 kroků, jo? Teďka mám to trošku uhlo. A v podstatě ty kroky já projedu asi přímo takhle, asi jednodušší. Koukejte. První krok, co je, tak jenom v podstatě to po vás žádá, abyste popsali vaší organizaci. Nic víc, nic míň. Je to jednoduché. Napíšete, co děláte, vaše jméno. Máte rychle. Druhý krok je, zadáte tu lokaci, kam chcete mířit, tu vaši kampaň. Nebo to vaše cílení, to znamená celá Česká republika,
pokud jste lokální, to znamená třeba Jiřík Hradec, můžete dokud zvolit nějaký okruhový cílení kolem třeba části Prahy, tam je škola tady. Je to všechno možný. Velmi jednoduše, tam prostě napíšete zde, napíšete, co chcete jako mířit, kam se chcete to město vaše, vlaš, nebo stát, případně celý svět, můžete kudy cílit. Ale to je pak problém, protože celý svět není prostě nemluví česky. Jo? Druhý krok, pak jenom cílení. Třetí krok je asi ten nejsložitější, nebo stojí, ne, nejsložitější, asi to nejvíc přemýšlení. Jde o to, že ve třetím kroku vlastně vybíráte nějakou kategorii, nějaký téma, který by ti vaši potenciální uživatelé návštěvníci webu, jak chcete, mohli vyhledávat. Nedáváte žádný klíčový slovíčka, ale dáváte prostě výběr předdefinovaných, tam jsou vlastně nějaké témata, které se pak můžete vybrat. Jo. A ty témata jsou třeba takovýhle. Já jsem se napsal, nezisková organizace, vám hodně ujíždí tady teda, nezisková organizace, a tady vidíte prostě třeba nějaké témata, které se vám můžou hodit, jako se vybrat, které jsou míněny k nezisku. Ty každý téma nese sebou poměrně hodně klíčových slovíček, které pak jsou nachystány k tomu, aby, už to můžete zadávat, když chcete klíčových slovíček, aby se vaše reklama zobrazila. A já to co říkám, no, nebo ne, když tak se zeptejte. Dobrý. Dobrý. Může se stát, že se tam nenajde? Ano. Ano. Jsou dvě možnosti. Buď to zkusit vymyslet jako samozřejmě cokoliv jiného, nebo tři možnosti. Buď to jako zkusit najít něco nejvyšší témata ostatní, vlastně. Druhá možnost je zkusit nám dát vědět, protože my přemýšlíme, že ty témata rozšířili. Další témata, protože to je na centrálu Google. A třetí možnost je použít standardní Google AdWords. Jo, tak ty normální, ty možnost prostě dáte, ty vybráte ty klíčové slovíčka sama. Jo, chceš tomu něco hodit? Díky za otázku. To, co říkal Karel, všechno platí, plus jakoby můžete přes nás si nechat tu kategorii nechat vytvořit. Já nevím, kdo se ptal, nevím, jak se mám dívat. Jo, takže pokud je to jakoby nějaká kategorie, která může mít nějaký dopad, to znamená, že jakoby potenciálně tam třeba víc neziskovek, pokud to není nějaká jako velice nišová kategorie, velice konkrétní, tak nás můžete kontaktovat a my můžeme zažádat o její vytvoření. Tohle je ale trošku jakoby dlouhodobější proces, to znamená, že to může nějakou dobu trvat, protože musí to ten inženýrský tým jakoby nakodovat do toho programu. Ale lze jakoby jednat one to one ty kategorie vytvořit. V případě kulturní organizace, kdy se nedělají kampaně každý měsíc a dělají se skokově, tak jakým způsobem tohle? No, já zopaknu otázku, protože kvůli tomu, že nejde na live streamingu. Pokud se jedná o jednorázové kampaně, v podstatě je otázka na to, jak budu pokračovat postupovat, když máme jednorázovou kampaň, ale ničemu nevadí, vy totiž můžete těch reklam vytvořit několik. Vy můžete říct, OK, tuto reklam spust teď, když máte grant, pak ji zastav, protože ta akce skončila a třeba prostě za půl roku vytvoříme další. Jo, to nevadí, ale je potřeba do toho účtu se aspoň teda, jak jsem říkal, nebo nějaké podmínky, aspoň se tam podívat, nebo třeba dát nějakou změnu, nebo můžete nechat běžet nějakou maličkou kontinuální kampaň pořád, která bude jenom prostě podporovat třeba vaši nějakou osvětu, co děláte obecně. Jo, ale jakoby, že tohle je možný prostě mít to takhle, jako prostě není to problém, je to na vás. Super, tady prostě vidíte třeba, jsem hledal i fans. Jsem napsal, hned to našlo prostě. Fundraising a spol, to jsou témata, které se týkají samozřejmě nějakých dárcovství. A spol, takže to určitě těch možností nějaký jsou tam už předefinovaný a nejsou úplně první. Další možnosti, jakoby, jak s těma tématama chci pořádat, tak zkusit třeba se podívat na získový téma. Jo? Typu práce. Jako můžete prostě, když jsme bavili se o těch dobrovolnicích, zkusit se trošku penetrat tady ten trh. To je pak docela sranda. Pardon? Dá se vybrat víc témat, děkuji Honzi. Ano, dá se vybrat víc témat, pojďte se to kombinovat. A je dobrý myslet na to, že na dalších krocích tady tohohle je vytvářet i reklamu. A ta reklama vybrala zobrat na téma. Jo, jestli chápete, tady vytvořit dvě ty reklamy jako vedle sebe, aby každá ta reklama byla k tomu danému tématu. Můžete vytvořit těch reklam třeba 5, 10. Můžete vytvořit jenom jednu, to je na vás čistě. Jo? Ne? Jak koukáte na mě trošku z první řady, trošku nevěřícně? No, já nějak uvažuji, jestli je to end nebo or, no. Je to, je to end. Pokud se vám o tomhle, jo. Takže je to prostě dohromady, to prostě jako mi načítá. No a proto je dobrý, protože další, jako vlastně úplně, vedle toho v separátu.
Jo, a to je jeden jakoby, nějaký příklad, co mě Rika nabídlo, jo? To je D2 optimalizace, konkrétně třeba, pokud byste o to chtěli se nějak teď měl víc zamýšlet. Tak super, pojďme dál. Další krok je samotná reklama. Vytvoření samotné reklamy, který vlastně je složený z pár důležitých věcí. Musíte mít první řádek, který může mít až maximálně 30 znaků, druhý řádek maximálně 30 znaků. A pak adresu, kterou potřebujete, kam lidi musíte odkázat. A pak samotný popis toho. Tady je ukázka třeba, jo, ty reklamy. Takže se můžete na to podívat a použít. Jakoby takhle, není to nějak těžký, stačí to prostě plnit. Zase během sekund to máte vypsaný a napsaný. Je to tady vždycky u toho kešovu, je tam umá nápověda, pokud byste nechtěli. Jo, vytvoření ty reklamy, které se vás stávat daným tématu, které jste si brali předtím. Radši brát jedno téma a reklamu. Pokud chcete další téma, tak je to pak další. Ten se ten prostě dělat ještě jednou v podstatě. Jo? Tak zase dá to řebra, či další reklamy. Super. Pak ve čtvrtém kroku pořád musíte vybrat i adresu, kam ty lidi odkážete. Už jsem se o tom bavil. Pokud váš web má víc stránek, tak to téma, když odkážete na tu danou stránku. Ne, abyste všechny odkazovali na homepage. Rozpočet. Tady ten rozpočet je nastavený tak, že máme jenom jednu kampaň, jednu téma, jednu reklamu. Tím pádem musíme těch 10 000 dolarů vydělat 30 plus minus nebo 30,4, jak to vychází. A co vychází na nějakých těch 30, prostě 30 dolarů na den. To je váš denní rozpočet, nastavujete denní rozpočet, co uvědomte. To znamená, z těch 10 000 musíte jakoby to vydělat 30 dnama. Jo, byste to přečerpali. No, můžete to přečerpat, ale pak vám zase nebudou peníze pak třeba na zbytek měsíce. Jo, tak to máte pak takhle zosumarizovaný, takže prostě větší sál vyplnit. Je pátý krok, šestý krok, kontrola, sedmý krok, jenom ještě takový rychle checkout, osmý krok, jedeme. Ales, máte reklamu, utrácíte peníze, Google. Dneska je, jakým způsobem relevance a cena obměňuje tu pozici ty reklamy. Je to tak, že vy jste standardní účastník ty aukce. Jo, to znamená ano, relevance, dostanu se k tomu pak za chvilku, teďka to nebudu úplně rozpitvávat. Relevance i cena za proklik hraje roli. Jo, to znamená, ale jak nechci řečeno, čím ta reklama bude relevantní míň vůči tomu klíčovému slovíčku, tím musí být vyšší cena. A naopak. Jo, takže tam hraje i takovouhle roli, který Google je poměrně chytrej, tady v tom, že prostě nemůžete mít tematicky reklamy toaletním papíru a říkat, že chcete peníze. To vám prostě Google bude trošku naštvaný na vás. Jo. Respektive vám to nepustí třeba ani. Takže, jo, pardon. Otázka je, zdali nabízet, vymyslíte asi takový ty systémy flexibilní cenové politiky a spol, že? Jasně. Dobrá otázka. Je to tak, Honzi? Já taky nevím. Tohle to bych musel zjistit. Jasně, taky nevíš, vej, teďka asi. Jakoby, jsme nenastavili jako nikdy s neziskovkama, že bych učil něco jiného, než prostě tady ty stylopomeně základní nastavení. Ale můžu se podívat, je možný. Já jsem jako zkoušel spoustu různých jako jiných jako vychytávek a mi taky nepustilo. Takže pokládám, že i tohle bude důvodem toho, že prostě to trošku osekaný po stránce těch možností. Jako. Jo, jako určitě to jo, to jako bez pochyby. To pořád to berte. Nebraňte se tomu. Jo. Ale předpokládám, že to bude spíš jako problém tohle. Ale můžu se pak třeba na to ještě podívat, zeptat. Jasný. Dobrý dotaz. Dotaz je takový, co se stane, já musím zapakovat dotaz ještě. Co se stane, když všichni neziskovky udělají tu stejnou věc a všichni na stejný klíčový slovíčka dají dva dolary? Super dotaz. To by taky zajímalo, ale jako k čemu by tady mělo dojít? Tak by mělo dojít, že prostě byste všichni dostali do ty aukce a nějakým způsobem nejrelevantnější, řekněme, jakoby reklama vůči tomu obsahu a spolu, který Google to vyhodnotí, to už byla vlastní stroj, tak vyhraje. A bude tam všichni, jo, tu chvilku. On to možná bude trošku střídat a házet, nicméně
vy určitě, pokud jste použili všechny stejný klíčové slovíčka, což nepředpokládám, a je možné, že tam nějaký plník bude, tak v tu chvilku ano, dochází k tomu, že sami sobě zvyšuje tu aukci v podstatě. Ano, je to možné. Pokud tady všichni teďka dáme, ano, je to pravděpodobný. Tak já tam ještě Honzu, zase chci doplnit. Díky moc, doplním tě. To, co říkal Karel, tak platí s tím, že ale je tam jakoby několik takových jakoby brzd, řekneme, který tohle omezují. Takže například ty reklamy se rotují, to znamená, že se neukazuje pořád jakoby ta stejná neziskovka, plus jsou tam čtyři pozice, takže vždycky se ukazují čtyři a my taky víme, kolikrát ten uživatel vyhledává. To znamená, když já budu po druhý, po třetí vyhledávat neziskovou organizaci, tak uvidím jakoby jiný reklamy. Takže neuvidím vždycky tu stejnou. Plus to, co Karel jakoby naťuk a ještě o tom bude mluvit, tak není to jenom o té ceně za proklik, ale stahuje si to i k té relevanci a tak dál. Ještě pár věcí, než vás pustím na přestávku chvilku. První věc, co je, tak určitě, pokud budete používat Google AdWords Express, možná někteří z vás ano, tak si stáhněte apku, protože to můžete nastavit i přes mobilní telefon velmi rychle a stejně. Doporučuju, to můžete vlastně udělat v podstatě hned. Takže to není žádný problém. A druhá věc, kterou ještě chci říct, tady právě vidíte, když chcete třeba dělat víc reklam, jak to vypadá. Vytvoříte reklamu, skončíte u nějaký, tak to nějak vypadá, tak se vám objeví, že prostě máte utvořenou jakoby jednu reklamu na nějaký téma, který jsme si vybrali před chvilkou, a potom můžete vytvořit další. Vlastně úplně stejný proces uděláte v rychlosti, abyste věděli, takže to je poměrně jednoduchý. Jo? A co se týká další poslední jako věci, tak jsou statistiky k dispozici. Ty jsou poměrně jako takové jako jednoduché, že vidíte, kolik máte zhlédnutí ty reklamy, to znamená, kolikrát se zobrazila, vidíte počet kliknutí, to je docela dobrý, to je za co platíte, za ty kliky, ne za to zobrazení. Vidíte, na jaký sousloví tady v tom případě se vám ty klíčové slovíčka zobrazily. Vy ty klíčové slovíčka můžete jednoduše potom vypínat, pokud by se vám to nelíbilo. Co je dobrý, tak máte daleko komplexnější a lepší a hezčí měření. I případně pokud byste potřebovali měřit třeba konverze, to znamená nějakým způsobem třeba měřit počet odeslaných formulářů. Jo, tak tady tohleto Google AdWords v tom klasickém slova smyslu nabízejí. Můžete použít v tom normálním účtu, pokud tady budete používat grant, ale pokud byste grant nepoužívali, tak můžete použít i jako nějaký bannerový video, případně remarketingové kampaně. Jo, co se to remarketing, se dostanu k tomu za chvilku. A Google AdWords nabízí spoustu různých nástrojů, od nějakých návrhů a plánovaček klíčových slovíček po případně nějaký další reportovací systém a spol. To znamená, ve zkratce řečeno, je s tím daleko víc hraní. Jo? A teďka je ta otázka ta základní. Jo? Jako jestli prostě v tu chvilku, jak říká Janek, přes chvilkou, pokud na to nemáte dedikovaného člověka, je to hrozně těžký to spravovat. Najednou hrozně tlačíte, hrozně možností, hrozně reportů, hrozně čísel a možností. Jo? Tak je to hodně přemýšlet. A v tu chvilku, dneska, už o tom mluvil i Janek na začátku, se pak nabízí jako třeba s někým spolupracovat. Jo, dneska vznikají, když je to v nějaký bytě portály, který je Google Partners, tam si můžete spojit právě třeba s nějakou agenturou nebo nějakým jednotlivcem, který vám s tím třeba mohl pomoct. Jo, tak je dobrý se to podívat, zkusím třeba se zaregistrovat, pokud byste chtěli použít ten plnější potenciál toho Google AdWords v tom nastavení. Jo, tak dobrý se na to myslet, že tohle ta možnost existuje, pokud se pustíte o kruček dál z toho Expressu. Dobrý. A co je dobrý, si jakoby nějakým způsobem porovnat, on to z části platí i u Google AdWords Express, tak nějaké výhody a nevýhody vlastně toho mít tu reklamu. Jo? Můžete ty vaše úpravy, co uděláte, tak jsou i hned vidět. Zastavit reklamu, změnit cenu, cokoliv. To je v podstatě online, i hned, real-time právě. Můžete testovat proti sobě reklamy, klíčové slovíčka a spol. To je super. Máte statistiky zdarma, taky dobrý. Samozřejmě můžete poměrně detailně cílit, tam to primárně vztahuje k těm bannerům, to je v tom případě, protože bannery patří do toho Google AdWords. Je to hrozně se rychle vyvíjící systém. Hrozně se rychle mění, tak standardní Google AdWords. Za chvilku vám řeknu, jak rychle. Je super, že ty peníze dáváte přímo tomu PPC systému. Není tam žádný prostředník, jakože byste někomu zavolali a řekli, hele, já potřebuji koupit někde nějaký banner. Tam není žádný prostředník. Prostě vloženě to, co tam dáte, to si sami utrácíte, ať už to bude grant nebo nějaký vaše jiné peníze.
můžete samozřejmě ten účet sdílet komukoliv, tak jsem říkal třeba i agentuře, vám, to je super. Ovšem, vedle těch spoustu výhod, o kterých jsme tady mluvili i předtím, to má i nějaké nevýhody, které je dobrý si uvědomit. Nelze inzerovat vše, lékaři by mohli mluvit, že prostě jak se týká různých nemocí a spol vždycky, nebo válek a spol vždycky je tam někde většinou nějaké zbraně, někde nějaký problém, že častokrát musí žádat o výjimky. Farmaceut je problém, sám o sobě, už jsem to říkal, zbraně, sex, násilí, to prostě Google prostě bude už během ty první kontroly, tam několika fázová kontrola zastavovat. Nemusí být vždy ideální nástroj, někdy prostě se to nemusí hodit, zkrátce řečeno. Tady v tom případě je to spíš jako výhoda, ale proč se to tady mám jako nevýhodu, musíte důvěřovat Google tady v tom případě, že vás nechce okrást, on vás nechce okrást, protože máte vám dávat peníze, jako vás neukrade, že? Pokud se do toho dostanete a bude vás to hrozně bavit, tak hrozí jedna základní věc, která se stala i mně, a to je syndrom hracího automatu. Typu, ty, co se stane, když toho klíčový slovíčko dám tu cenu o 0,23 koruny nahoru? Jo? A nebo co se stane, když ještě napíšu tady tu reklamu tímhletím způsobem? Nebo co se stane, když dám takovýhle nový klíčový slovíčka? Nebo cokoliv? A najednou prostě budete si prostě hrát na takových podle mě úplně nízkých úrovních toho, že vlastně ten člověk nebude úplně znát, ale vás to bude bavit, protože on se něco vždycky stane. Jo, ale ta statistika tva pro vás nebude tak relevantní, na konci ne. Tak jenom abyste si tohle uvědomili. Je to bráno spíš tak, jako vyhledáš tam tržní ceny, to znamená ten aukční systém, o kterém jsme se bavili. Nelze ho přemluvit, jako říct, hele, Google je dobrý, tak jako co, dneska to dám za polovinu, co, protože jsme u vás dlouho, ne. Prostě všichni mají stejné možnosti, jak ten novej, tak starý, tak všichni prostě fungují na stejném principu. To znamená, to je nesmlouvavost. A pravidla se můžou měnit. Já sice ne nějak často, ale prostě někdy se může stát, že Google něco polí, pak to zakáže. A je dobrý si takovou to vědět, že to není úplně konstantní záležitost. Tak byste si uvědomili, že i na té druhé straně, byť ty výhody prostě převážejí všech ten počet nevýhod, ale abyste si uvědomili, že tohle existuje. Super. Tady to je, co jsem jako našel. Jak se rychle, ano. No. Jo. Tam jakoby, já bych možná to odpověděl ještě líp, ale jako já to jakoby, podle mých zkušeností to funguje tak, že i v agentuře, jak to u nás jako jede, tak to funguje tak, že pokud máte nějakou historii a pokud tam dáváte nějaké klíčové slovíčka, tak to vám to schválí ten automat automaticky. Pokud ten automat není jistý, že to prostě, pokud tam je jako sebe menší jako podezření, tak to jde, tak se to podrží vlastně po nějakou dobu. Jo? Jako prostě, a jde to pak na nějakou další kontrolu. A to pak se to může třeba podržet jakoby na pár minut až pár hodin, to záleží jak co a jaký formát máte banner video. Video trvá nejdíl ze všech pochopitelně, tam to jde opravdu jako po ručním schvalování, že? Takže ano, jako standardně to je většinou jakoby i hned, nebo jen pár minut. Tak jo, tady vidíte, jak rychle se ty jakoby probíhají změny v Google AdWords. Každých 7 hodin je tam nějaká novinka. A nebo jako to není tak jakoby ultra, abyste se nelekli, je to prostě jsou to poměrně třeba malé věci, na pozadí věci a různý, které vám vůbec nepostřehnete. Nicméně některé věci pak jsou zásadní typu, že Google změní třeba počet znaků v reklamě. To se stalo tenhle rok, to jste si možná všimli. Nebo počet pozic. Dřív byly jenom 3 pozice, v tom hledávání dneska jsou 4. Jo, těch důvodů prostě jsou takové zásadní změny, které vás ovlivňují. Jinak byste spíš věděli, já se k tomu dostanu, jinak byste spíš věděli, že ten Google, nebo respektive je to skvěle se rychle vyvíjící systém, který je potřeba respektovat. A ty fakt to prostředí se může rychle měnit, pokud se do toho dostanete a budete si s tím rád sami. Pardon? Otázka je, proč se někdy zobrazují 2, 3, 1, někdy žádná pozice. Těch důvodů je několik, jo. Samozřejmě první věc je, jako vy a vaše, jakoby, protože Google o vašem prohlížeči co spoustu ví, tak podle toho, jak prostě reklamy používáte, klikáte a spol, tak vám prostě ty pozice zobrazuje. Jo, pokud to budete neustále rolovat třeba příklad jako jednu stránku, tak vám ty reklamy prostě zmizí úplně na ten stejný dotaz, na to stejný klíčový slovíčko. Pak samozřejmě záleží podle toho, jako kolik těch inzerentů tam je. Pokud tam máte jedno inzerent, tak tam máte jednu reklamu. Jo, to záleží prostě, jo. Pak ten Google to různě variuje, protože rád zkouší, prostě testuje, jestli pro ně bude lepší, když se má 2 nebo 4. Jo, maximálně jsou 4, prostě na těch původních pozicích. A prostě někdy on zkouší, tak mu dáme 2 a uvidíme, jestli se chytne. Jo, a prostě testuje si prostě hrozně moc možností. Takže to je taková trošku, jakoby to úplně nejsme schopný z naší pozice ovlivnit. Stop.
Otázka je, pokud je klíčový slovíčko, který není žádná konkurence, tak tam je ještě dobrý vzít potaz jednu věc. Pokud to klíčové, aby to klíčové slovíčko mělo nějakou vyhledávanost. Pokud to nemá žádnou vyhledávanost a pokud to vyhledáváte jenom vy, nebo prostě pár lidí, tak Google to nezobrazí. Protože pro ně to není dobrý. Jakoby. On potřebuje k tomu, aby to si spustil nějaký počet určitého zobrazení a nějaký počet určitého hledání od dalších uživatelů. Jo, aby to se vůbec spustila. Tak jako takhle je dobrý se jakoby zamyslet nad tímhle. Že je dobrý ty klíčové slovíčka vybrat i z pohledu toho, aby měl nějakou vyhledávanost. K tomu třeba ten plánovač klíčových slovíček v tom standardním Google AdWords funguje. Tam si můžete ověřit, kolik lidí to hledá zhruba, aby to aspoň byly prostě desítky nebo stovky, třeba za měsíc, toho klíčového slovíčka. Dobrý? Ještě nějaký dotaz? Super. Tady vlastně vidíte jenom ukázku v rychlosti toho, pro ty z vás, kdo neznají Google AdWords, že tady tam se sebrali nějaké téma a ono se něco stalo. Jo? On sebral nějaké klíčové slovíčka a bylo to hotové. Tady musíte najednou přemýšlet, že musíte vytvořit nějakou kampaň, která tady v tom případě třeba o obuvi, abychom řekl, která vlastně mohli představit. Tady je samotná obuv, najednou má pánskou a dámskou obuv, to se jmenuje reklamní sestava, ty musíte jako vytvořit další jako level a úplně na konci jako toho spodního patra ty pyramidy musíte k každý ty sestavě vytvořit vlastní reklamu nebo reklamy a vybrat daný klíčový slovíčka. Nějakým způsobem, abyste jako věděli, že takhle se jako s tím pracuje. Už to není takový základní nastavení, ale po každý musíte nastavit. A teďka na každý ty úrovni v podstatě se jde něco nastavit. Třeba na úrovni kampaně nastavíte právě ty lokace, nebo případně, kdy ty reklamy se mají zobrazovat a jak rychle se mají zobrazovat. To nastavení tam hrozně moc. Jsou to v podstatě desítky a desítky nastavení, ale reálně řečeno vám bude třeba stačit prostě nastavení 5 základních parametrů na úrovni kampaně a pak třeba prostě jenom nějaký, řekněme, ty bit je ta cena za ten proklik na úrovni klíčových slovíček. Tak já myslím, že to najednou musíte přemýšlet asi zhruba v takové nějaké struktuře. Můžete mít několik kampaní, několik sestav, několik klíčových slovíček, několik reklam. Jo? To začíná být trošku složitější. No a abych tomu ještě dal úplně korunu, teda pro ty z vás, kdo s tím, jako aby si uvědomili, jak se to pracuje, takže na úrovni těch klíčových slovíček, co jsou tady, tak vlastně ty klíčové slovíčka se dají ještě nějakým způsobem takhle jakoby řešit, tam ještě chybí bez tak ještě jeden řádek a to jsme nemodifikovaná zhoda. A tady vlastně pro vás je to už možná jakoby pro většinu z vás teda, je to možná už trošku daleko, ale byste si uvědomili, že takhle se dá ještě řešit nějaký výběr, co se stane, že nám klíčové slovíčko v nějaký zhodě. Jo, ta zhoda znamená, že nám do nějakých uvozovek, závorek. To znamená, že nějakým způsobem se mi před to klíčové slovíčko něco třeba propíše, že to Google může doplnit, něco tam dodat k tomu. Případně, pokud nechcete, pokud chcete mít jenom tu přesnou zhodu, tak to dáte do těch hranatých závorek, že nechcete nic před tím, nic za tím, nic mezi tím. A takhle se s tím dá pracovat. Jo, je to, není asi důležité teďka pro vás, proto ten případ si to úplně detailně zapamatovat, ale potom, pak když jsme se o tom bavili, o tom rozpočtu, tak vlastně si můžete hrát i s takovýhlema věcma, abyste viděli, jak se klíčový slovíčko zapsat a který klíčový slovíčko v jaký zhodě vlastně nejdražší a nám nejvíc jako peněz přináší, nebo peněz jsou v komerčním světě, takže prostě toho, co potřebujeme my. Jo, takže abyste si uvědomili takhle nějakým způsobem se dá trošku zesložitit. Super. A poslední věc, nebo jedna z posledních věcí, kterou tady k tomu mám asi, tak je dobrý si uvědomit, jak to vlastně funguje, ta naše aukce, ta naše pozice, ty reklamy, abychom třeba byli mezi prvníma čtyřma, jak jsme se o tom bavili před chvilkou. Je to o tom, že vy musíte dát nějakou tu vaši maximální cenu za proklik, což v našem případě, pokud budeme používat grant, tak jsou $2. Pokud nepůjdete používat grant a budete mít někde peníze od někoho jiného nebo od někoho jinak, tak v tu chvilku to máte nejste omezený, to už to toho prokliku, nebo toho maximálního CPCčka, to je cost per click anglicky, jo, abyste pochopili. A na druhé straně, protože Google a v podstatě i to ostatní systémy chtějí zobrazit relevantní reklamu. To znamená, že on se strojově snaží vypočítat, jak ta reklama je relevantní vůči tomu klíčovému slovíčku. A jak ta stránka je relevantní vůči tomu klíčovému slovíčku, jestli to rozumíte. To znamená, když napíše někdo knihovna, Praze třeba nebo něco podobného, tak my musíme nějakým způsobem vědět, jakoby, že ta reklama má knihovnu jako v té reklamě, v tom klíčem, jakoby v té reklamě, a ta stránka je o knihách, o knihovně. Jo, musíte si prostě to být nějaké rozcestnění, to je většiná škoda, protože v tu chvilku vám to sráží skoro kvality a o to potřebujete větší tu cenu za proklik, pokud chcete být nahoře. Jo, takhle. A naopak, čím vyšší skoro kvality máte, tak tím potřebujete nižší cenu za proklik. Dává smysl, že tohle pak si musíte hrát i s takovouhle nějakou prostě dimenzí přemýšlení a to je opravdu ta relevance. To platí i o Google AdWords Express, jo, tak, ta relevance. Ale studenti si představili, že tohle tam hraje jakoby roli.
že to není jen o penězích, ale i o tom, jak se snažíte být jakoby relevantní. Super. To je k tomu zhruba. A teďka to, co třeba odlišuje Google AdWords a Google AdWords Express, tak je třeba počet rozšíření. Byť Google AdWords Express má třeba rozšíření o volání, ale tím chci říct, si rozšíření jsou různé prvky té reklamy, to jsou teďka ty, co jsou začervenalý, který vám tu reklamu rozšířují o další místo a dává tam další informace pro to uživatele, co hledá v tom vyhledávání. To je docela zajímavé se nad tím zamyslet a doporučuji to jakoby dopsat, co do jaký podrobností to jde. Tady vidíte třeba v našem případě rozšíření o volání. To se nastavuje na úrovni ty kampaně, jak jsme si ukazovali tu strukturu. A tam nastavíte prostě vaše telefonní číslo, zkrátce řečeno. A vy pak třeba, když někdo hledá na mobilu, vůbec mobily, to je kapitola sama pro sebe, dneska všechno berte, že hrozně moc lidí třeba jako je na mobilech, tak jde o to, že v tu chvilku vy v tom vyhledávání vidíte tlačítko volat. To znáte, už jste to určitě viděli. Jo, a to funguje pomocí toho rozšíření o volání. To rozšíření o volání funguje v AdWords Express. Rozšíření o popisky určitě v AdWords Express nejsou. To si můžete jako dopsat sami. A je to další řádek, který prostě vypadá, který tu reklamu zase máte víc možností tam prezentovat, co potřebujete. Rozšíření o lokalitu. Tímto můžete krásně, že to kliknete, tak vidíte prostě mapku, kde se nacházíte, nebo kde je ten nejbližší třeba pobočka, nebo kde je vaše centrála, nebo podobně. A nejlepší, který mám nejradši, tak je rozšíření o podstránky, že to rozšíří o celou škálu takovýchhle věcí. Jo, a to je super. Jako v tu chvilku prostě je to dobrý využívat, protože si představte, kdybyste to rozšíření využívali, tak škrtnete všechny ty červené obdelníčky a máte takhle malou reklamu. Tady máte takový možností nejenom kvůli tomu, aby to někdo klikl, ale už teda zobrazit tu vaši reklamu, aby si o ní něco někdo přečetl víc. Si to dává větší smysl, protože ty podstránky můžete konkrétně třeba zanořovat do nějakých stránek vašeho webu. Jo, to co do vašich služeb, do kontaktu, něco o vás, historie třeba, to je jedno, ale prostě něco, aby tam prostě jakoby můžete dávat. A dávám to daleko větší a hezčí možnosti zabrat víc místa a být víc relevantnější. Jo? Takže nějaký dotaz k rozšíření nebo k něčemu podobnému. No to je docela dost toho, teďka už kauci. Super. Tak, co pár tipů, mám tady asi tři tipy, které mě napadly v rychlosti. Třeba, co tady nějaký klíčový slovíčka, abychom si mohli vybrat, jako na čem se dá jako jaký téma se dá využít k tomu, abyste byli vidět. Tady konkrétně to se asi nabízí teďka tak velmi aktuální téma, válka v Sýrii. Tady už prostě vidíte, pokud by zrovna vaše neziskovka se nějakým způsobem tímhle tématem zaobírá, tak to vidíte třeba UNICEF, který tady je, Amnesty, který prostě tohle už využívá. Tam jenom dva zatím, pokud byste potřebovali, jak je dobrý se na to podívat. Je to hodně hledaný teďka v poslední době, ale pokud byste chtěli prostě, aby vaši uživatelé taky viděli, že tam jste, tak tam můžete dát svoji reklamu. Takový klíčový slovíčka. Aby to nebylo jenom neziskové organizace o fundraising a spol. Týká se to právě nějakého vašeho sdělení. Tak je dobrý. Pokud třeba jsem měl na workshopu neziskovku, která se zaobírá recidivitou, pokud to říkám dobře, a tady prostě vidíte, že to je třeba bude klíčový slovíčko. Je to bulvární téma prostě. Ale proč ho nevyužít? Ty lidi prostě taky hledají. Jo, a prostě když to lidi hledají, to znamená, že vaše reklama zobrazí. Je to o nějaké kreativitě, o tom prostě, co tam hezky dáte do toho. Přemýšlejte, co prostě, jaký bulvární téma se týká vašeho tématu neziskovky. Pojďte použít. A můžete ho využít. Ale pokud možno, aby to bulvární téma mělo svou jakoby stránku o tom, jo, potom. Jo, abyste nevyužívali jenom bulvární téma a odkazovali prostě na stránku, kde vlastně o tom nic není. To je to quality score, o který jsme se bavili před chvilkou. Nebo třeba pokud útulky, že jo, taky krásná věc. Prostě klíčový slovíčko, jak vybrat psa, to hledá hrozně lidí opět. To jsou tisíce lidí v podstatě měsíčně. A nikdo tam není, žádnou reklamu, žádný útulek. Jo, jenom prostě, abyste si představili, že takovéhle možnosti prostě jsou. Třeba taky tady ty how-to reklamy jsou velmi zajímavý a dobrý použít, abyste vy nebo inspiračně mohli prostě využít a dát tu vaši reklamu, to vaše sdělení, případně tedy požádali o to, aby udělali tu vaši akci, aktivitu. Jo? Takže to jsou prostě nějaký jakoby pro inspiraci a jako k tomu, že se to dá využít. Určitě vás napadne, máte vlastní témata, vlastní how-to něco a pojďte prostě k tomu využívat. Protože se k tomu dá využívat. To je docela dobrý. A účelný. Super. Tak jo, Google AdWords máme v rychlosti za sebou. Tak ten dotaz je, kolik klíčových slovíček mít v určitý jedné reklamě. Jenom ty relevantní. Jo, jestli jsou jenom tři, tak nechte jenom tři.
PSPM. Klidně můžete nechat i jedno na konec konců. To vůbec ničemu nevadí. Rozhodně je za mě špatně, dáte 100. To podle mě, protože vám totiž vždycky na každý klíčový slovíčko se nabalíte určitý balast. To je tak vždycky. Jo, může to být právě studenti, může to být někdo takový, kdo vlastně pro vás vůbec není relevantní v ten jeden okamžik. A v tu chvilku vlastně vám to půjde níž a níž, protože těch klíčových slovíček je tam hodně. Takže opravdu, když máte klíčový slovíčko válka v Sýrii, tak to nechte novou válce v Sýrii. Dávajte tam žádnou válku v Nigérii, jako příklad. Když je to jakoby prostě taky nějaká válka. Jsem vzpomněl na tebe. Super. No jasně. Jo, Janko, pojď. Ještě bych taky řekl, že se relativně vyplatí jako být konkrétní v těch klíčových slovech. To znamená, že nebýt tam klíčový slovo válka, protože to může znamenat jako spoustu věcí. Může to být něčí jméno, může to být prostě vůbec to téma jakoby války, může to být prostě... Má to jakoby hodně konotací, takže být jakoby v těch klíčových slovech relativně jakoby konkrétnější. Další možnosti, za to ovšem potřebujete vlastní účty, úplně separátní účty jako mimo. A to se týká třeba banerových reklam. Vy můžete mít banerové reklamy samozřejmě, že se zavoláte do e-dnesu a to nakoupíte u nich, to je jasný, a kupujete většinou zobrazení. Nebo pak můžete použít systém jako Google AdWords, případně seznam S-Click, kde se dají ty banery tohoto typu, Mimim Bazar, ten to nabízí, na tom vydělává, skvělý portál mimochodem, který vám jakoby zaručí to, že vám hodně moc krát zobrazí, tak jde o to, že vy tady můžete mít jakoby cenu za proklik také, konkrétně v těch případech, ale musíte nestavit to na grant, znovu upozorňuji. A tady jde o to, jakým způsobem tohle funguje. Jo. Funguje to tak, že máte skvělé možnosti nějakého jakoby cílení, jo, velká možnost cílení. Určitě je to prostě jeden z těch hlavních bodů, jak to povědomí o světu v vašich službách dát vědět. Ty banery jsou trošku zase, ten obrázek je takzvaný za 1000 slov, že, co se říká. Tak můžete použít i tyhleto část jako takovou banerovou jakoby kampaň, ale vlastně peníze. Cena za proklik, pokud to je těžko říct, zase individuální případ, tam tak funguje podobná aukce jak v tom vydávání, jo. Se prostě liší od takzvaně od třeba od koruny a půl až třeba po 10, po 15, po 20 záleží. Jo, to je prostě takový rozstřel velký. A můžeme platit za proklik i za to zobrazení. A pokud byste použil Google AdWords, tak Google AdWords vám v banerech dá možnost sáhnout až 90% české populace. Nebo internetové populace obecně. Internetové populace, pardon. Jo, byste věděli. A existuje velké množství jako formátů od nudlí, čtverců, přes hýbací, animovaný, interaktivní, je jich prostě hromada, pokud byste potřebovali. Jo, dokonce Google to má nachystané nějaké templatey, že nepotřebujete ani grafika k tomu. To je super vědět, že tohle můžete udělat. Super. Takže teďka jakým způsobem, protože můžete využít ty informace od Google, který od Google už se nasbíral, nějakým způsobem o tom trhu, takže prostě on zná historii hledávání lidí, on zná historii prohlížečí, lokaci, jak se pohybujete, kde se pohybujete, jestli používáte mobil, PCčko a spol. Zná váš, přibližně snaží se odhadnout váš věk, vaše pohlaví, vaše zájmy a spol. Tím chci říct, že vy prostě necílíte na žádné anonymy, ale prostě poměrně detailně cílíte na ty lidi. Vy si můžete říct, že chcete prostě cílit na auta, autobazar tady v Praze na Žižkově, ale se zájem o auto. A dokonce i tak daleko, že ten člověk, ten Google ví, že ten člověk chce auto chce koupit. Ne, že má jenom zájem o auto. A jako to je hrozně jakoby super věc, která se prostě nabízí a kterou máte možnost využít. Tady v tom případě, v banerech, případně i ve videu. Jo, takže nějakým způsobem takhle se dá o tom uvažovat a použít tyhle ty všechny informace k tomu, abyste perfektně zacílili vaši perfektní jakoby nějakou audienci. Skvělý nástroj. Google Remarketing. Kdo z vás ví, co je to remarketing? No, pojďte se, on to leze postupně, leze to. Řekněme, že tak třetina, typu polovina, protože třetina se vždycky stydí. Tak jde o to, že remarketing pro ty z vás, kdo neví, co to je, tak je to taková zvláštní možnost toho, že to všichni znáte do jednoho. A jenom abyste sebe zbrali jméno, je to, že přijde nějaký uživatel na váš web, vy si ho nějak označíte, toho člověka, respektive jeho prohlížeč, on pak odejde bez ničeho, aniž by udělal třeba nějakou akci konkrétní a potom brouzdá internetem. Vy díky tyhle ty informace, že byl na vašem webu, že ho máte označenýho, ho můžete na tom internetu pronásledovat. Asi všichni tady známe ty klasické případy těch e-shopů. Vlezete na e-shop, pak vás prostě pronásledují kočárky prostě ještě 3 neděle, že jo? To je blbě udělaná remarketingová kampaň, abyste věděli. Jo, takže tohle je dobrý jako vědět, že tohle můžete použít i vy, ale zase, je to ad grant.
Jo, ten, takže je potřeba jako tím uvažovat, ale nicméně dá se to použít ten remarketing v několika sférách. Dá se použít samozřejmě v těch banerech, o kterých jsme se bavili, to jste určitě všichni znáte, byli jste někde, pak vás to, ta stránka ještě chvilku pronásleduje. Vy můžete nastavit tu frekvenci a jakoby kolik zobrazení chcete tomu člověku dávat a spol, to znamená, že opravdu dá se to trošku řídit a je to docela dobrý. Můžete použít i vyhledávání. Remarketing vyhledávání je trošku složitější, ale dá se použít, pokud že člověk příklad, když byl na vašem webu a pak bude hledat například vaší konkurenci, neziskou tak úplně není, tak tam můžete dát vaši reklamu, protože třeba kdybyste potřebovali ten rozpočet snížit nebo něco podobného. Ale funguje to i vyhledávání, na jakýkoliv klíčový slovíčka chcete. A samozřejmě video. Je klasický případ toho, odejdete z nějakého webu a pak vás začne pronásovat video. A to video funguje taky docela dobře, jo? Když si představíte, kdybyste měli celý příběh, on to video funguje i v rámci toho videa, ten marketing. Vy jste viděli jedno video, tak vám pak někdo naserviuje druhý video, celý příběh. A vy jste viděli druhý video, a vám naserviuje třetí. A udělám z toho celý příběh. To znamená, že pokud máte nějaký hezký video, nějaký příběh, co děláte, co následuje za sebou, třeba představení vaší organizace, a k tomu pak třeba nějaký video z terénu, tak to můžete postupně takhle dávat těm uživatelům pomocí toho remarketingu. Protože už víte, že něco udělal nějakou akci za sebou. Dá to smysl, co říkáme, to tak jako z rychlosti, ale ty možnosti prostě jsou, abyste pro mě vůbec obecně, dneska je hrozně důležité, abyste všichni se odešli nějakou tu inspiraci, to, že to jde. Potom už se dá najít, až už třeba Google nápovědě, nebo se někoho zeptat, pak už to se nějak dá nastavit. Ale prostě, že to jde. Jo, neřešte úplně ten technický skill zatím teďka. YouTube. Takže YouTube. Vůbec, obecně. To je to video slavný. To cílení je vlastně hrozně podobné jako u těch banerů. Jo? Všechny ty informace, které jsme si říkali, tak funguje stejně. Akorát tady, pokud bychom se bavili o takový ty reklamě, 5-sekundový, co všichni znáte, že jo, z YouTube, jak musíte po těch 5 sekundách máte možnost přeskočit, tak tady platíte za zhlédnutí. Ne za proklik nebo za zobrazení, ale za zhlédnutí. Teďka jednu základní definici, aby se si uvědomili, co to zhlédnutí je. Zhlédnutí videa je, že ten uživatel zhlédne celé video, až celý video, to znamená platíte až za to, že to někdo uvidí celý, nebo je to tak, že platíte za 30 sekund, pokud to video je další 30 sekund. To znamená, pokud vaše video má 20 sekund, platíte za 20 sekund, pokud to video má 45 sekund, platíte za 30 sekund. To je to zhlédnutí, abyste pochopili. Za to platíte. To znamená, že neplatíte za těch prvních 5 sekund. Žádný inzerent, pokud ta reklama není 5-sekundová. Jo? Takže to je dobré si uvědomit. A je to super levná a efektivní forma toho šíření povědomí, ty vaší osvěty. Takhle to vypadá, to asi všichni znáte, že jo. Je tam spoustu možností dalších, jak to můžete různě rozšiřovat, dát tomu doprovodné banery, něco přesto, karty tam jsou takzvaný. Je to hodně, nepůjdeme do podrobná, protože není to moc čas. Ale jen tak, abyste si měli jakoby představu, možná to někteří z vás budou tušit, tak vy držte ruce dolů, ale jen tak, jakoby, já jsem si udělal reklamy prolet našich účtů, když máme nějaké videokampaně. A kolik si myslíte, že my platíme průměrně v naší agentuře za jedno zhlédnutí? Jo? Jakoby jde o to, už víte, co je to zhlédnutí, a já udělám takovou rychlou anketu. Kdo si myslí, že je to do 5 korun? Kdo si myslí, že je to třeba 5 až 20 korun? Za zhlédnutí. Aha. Kdo si myslí, že je to více jak 20? Super. Průměrně, co stojí nás tolik. Je to zhlédnutí. Takže, zkráceně řečeno. Když si uděláme rychlou matematiku, abyste počítali se mnou, zkuste se držet, ale můžete trošku později. Máme 1000 korun. Za 1000 korun, když si vezmeme, že to zhlédne každý čtvrtý uživatel, co to zobrazil, to znamená, máme jakoby 4000 zobrazení. Počítám dobře. Jo, prostě budete mít, když budete chtít mít, když dáte 1000 korun, tak to zhlédne 2000 lidí. Chápete? 2000 lidí to zhlédne. Super. A 8000 lidí to zobrazí. Protože to ne všichni lidi, co to jakoby, to skipnou, že jo, těch 5 sekund, a to je to zobrazení, to nepřijde nic. Znamená třeba prostě skoro 10 000 zobrazení za 1000 korun, což je super, že to lidi nejsou sami.
Docela se vyplácí jako nějakým způsobem obecně, ať budete používat YouTube nebo něco jiného sledovat jakoby pokud i další YouTube kanály, protože v tu chvilku, když ten dárce prostě sleduje někoho, tak je pak docela slušná šance, že pak bude sledovat i vás, protože on pak najednou ta síť se tvoří i. Když vidím, že někdo sleduje někoho jiného, tak pak budu sledovat i tohodle taky. YouTube je zdarma, to je dobrý si uvědomit, jakoby to video tam nahrátí a tohleto, co není zdarma, je ta reklama, o které jsme se bavili, ale to samotné nahrátí publikace, kde chcete. To je zdarma všechno. Jo, a YouTube nabízí spoustu různých nástrojů, jsem o tom jakoby řečeno mluvil. Jsou to různé statistiky, plus jako různé doprovodné banery a další věci, které můžete k tomu použít. Je toho fakt jako hromada u toho YouTube, pokud chcete využít naplno. Ale ta diskuze by byla hrozně široká, ten YouTube by zasloužil vlastní celou diskuzi tady. Co se týká tady toho příkladu, já bohužel ty videa nespustím, protože tady nejde zvuk, ale abyste pochopili třeba, co teďka jako takovou krátká případovka. A to je tady s Jirkou Králem. Zná ho někdo z vás, toho člověka, kdo ho zná? Dobrý, to celá třetina. Je to jeden z nejlepších nebo nejznámějších českých YouTuberů. Je to člověk, co točí videa a prostě má nějakých 700 nebo 800 tisíc fanoušků na YouTube, čistě na YouTube, což je obrovský zásah. On hodně jakoby hraje hry a on to asi začal hodně jako budovat a ty svoje hry ukazoval prostě na tom YouTube, jaké hraje a spol a pak se to prostě rozšířilo i dál. Dneska samozřejmě pomáhá propagovat i nějaké značky. Ale co tady v tom případě? On se spojil v takovém jazykovém projektu, který podporoval tady fakultní nemocnici v Brně, onkologie konkrétně. A v tu chvilku šlo o to, aby on vybral nějaký počet peněz tím, že on bude vysílat 700 minut v kuse v live streamu. A pokusí se mezi tím vybrat prostě, protože má 700 tisíc fanoušků tenkrát, dneska má 800 tisíc už, a pokusí se vybrat nějaké peníze pro tu onkologii, pro ten ústav onkologický. No a on opravdu vysílal prostě, hrál různé hry, dělal interview s různými lidmi, byl fakt 700 minut v kuse, taky propojení, a vybral asi 400 nebo 500 tisíc, co byste měli představu, jako reálně peněz během tohohle. Jo, samozřejmě to vyžaduje prostě, že ten člověk jako je známý a chce s vámi spolupracovat, ale dneska myslím, že do jisté míry je to sexy spolupracovat s neziskovkama. To možná uznáte sami, že to se dá jakoby někoho najít, nějaké dobrovolníky. Pokud se tam povede ulovit takovýhle nějaký jméno, což není nepravděpodobný podle mě, tak můžete z toho využít prostě jako potenciál. Nejenom prostě nějaký zásahu, ale i toho prostě finančního, co z toho může takhle rovnou přinést. Takže to je nějaká možnost prostě, jak se s tím popasovat. Jo? Chceš to, Honzo, nějak doplnit ještě? Super. Tak. Tady jsou nějaké tipy, jo? Co třeba fungovalo se v zahraničí, protože u nás to moc zatím nefunguje. Ukázat pejsky z útulku. Oni ukazovat, každý to video toho pejska má prostě opravdu tisíce, desetisíce zhlédnutí, jo? U těch pejsků. Je to takový, jak fakt to funguje. Video v terénu. Jako, samozřejmě lékaři bez hranic to mají, to jako ty můžou, jakoby taky nemůžou. Oni taky tam jsou na to politicky nějaké věci. A video v terénu může být třeba, pokud se naděje, nebo tady armáda spásy, která prostě dělá tenní práce s bezdomovcema, tak prostě můžou jako samozřejmě ukázat, nemůžou ukázat ty lidi samotní kvůli nějakým dalším právům, ale prostě dá se to prostě použít, ty materiály z toho, jak chodí a kde chodí. Samozřejmě ukázky a výsledky práce jsou super. Pokud se vám tam povede, co se vám povedlo, kam jste posunuli někoho nebo něco, co se vám povedlo vyřešit za problém, tu chvilku můžete prostě dát na video. Jo. Dobrý je prostě na tom videu mluvit o problémech, co ta společnost vůbec netuší, že jsou, což vlastně tady řešíte spoustu problémů, kdy společnost vůbec neví, že existují. A myslím, že to video je docela hezká možnost, jak to prostě říct, aniž by musel pročítat třeba celý váš web, vaše stanovy a spol. To video se k tomu nabízí. Je dobrý potom teda, když už budete tvořit nějaké video, spolu se na to video máme dokončit nějakou akci. Co tím chcete říct? Chcete jako nějaké peníze, nebo chcete nějaký dárcovství, nebo chcete spolupráci, informace, nebo něco podobného, aby to nevyšumělo, jenom máte nějaký zajímavý video. Samozřejmě dobrý, když máte vlastní video, tak můžete nějakým způsobem použít i jiná videa, jako někoho jiného, teďka nemyslím na vašem kanálu, ale nějak odkázat, že to reprezentuje tu vaši činnost nějakou. A jak jsem říkal, to video můžete použít na několik platform, můžete použít na Facebooku, můžete použít Vimeo, YouTube, spoustu různých dalších platform se nabízí. Abyste věděli. To jsou jako nějaké třeba typy, zase další, které se s tím videem dají použít. A vůbec bych se toho nebál, to videa používat. Já se jednou nějaká inspirace pro vás. Email marketing. V rychlosti. Podle mě je to skvělej retenční nějakým způsobem nástroj, digitální nástroj, který můžete vy používat. Je dobrý vědět, že vy musíte, pokud chcete použít email marketing a nechcete to používat tak, že pošlete z vašeho e-mailu prostě, tam dáte dokupě dalších 50 tisíc lidí, není to úplně OK, tak můžete použít tomu nějaký nástroj, který vám to umožní celý
dobře zeslat, dobře monitorovat a nějak, prostě nějak to celý prostě pochopit. Jo? Dáte někdo z vás pravidelný email marketing? Super. A co používáte za nástroje? Stačí takhle řvát? Super. MailChimp na live stream. Děkuju. Ne, je to tak, jako MailChimp, jako samozřejmě tady hraje Alfu Omegu. Tak když máme vybraný třeba MailChimp, tak je dobrý prostě nějakým způsobem ty e-mailové adresy sbírat. Já chápu, že každý to asi má trošku jinak. Nicméně prostě takový MailChimp konkrétně vám to ukáže, nabízí krásné formuláře, které jsou přednastaveny pro to. Nemusíte prostě mít jako nějaký velký problém s tím sběrem těch mailů. Z technického pohledu. Samozřejmě samotná tvorba. Konkrétně z toho MailChimpu nabízí hromadu různých přednastavených jako templateů, který s tím textem doplní a můžete poslat, které jsou vlastně antispamově nachystány, jako by už dopředu, že nemusíte mít žádný problém s tím zasláním. Samozřejmě je otázka, odkud zaberete ty e-mailové adresy. Jo? Prostě MailChimp bude chtít potvrzení, že ty e-mailové adresy na ně máte právo je zasílat. A samozřejmě pak nějaké vyhodnocování. MailChimp to má moc hezký. Nějakým způsobem. No, nicméně, abyste pochopili, není to všechno o MailChimpu. Vy můžete mít, MailChimp samozřejmě je velmi jako používaný, dá se hezky použít. Máte zdarma nějakých 2000 uživatelů, pokud chcete použít, pokud chcete používat víc nebo častější rozsilku, tak za to platí, tuším, že to je pak u nějakých 10, 20, 30 dolarů zase podle velikosti počtu toho e-mailing listu. Nicméně, vedle toho existují další, jakoby. Tady máte třeba GetResponse, který prostě je 50% slova pro ziskovky. Jo? To znamená, že platí třeba 25 dolarů měsíčně, pokud chcete používat, pokud chcete třeba levnější variantu, víc tisíc e-mailů rozesílat. A naopak tady jsou další, jo, jako Aweber, Benchmark e-mail, Vertical Response, ten nabízí dokonce 10 tisíc e-mailů zdarma každý měsíc. Jo? Takže jakoby dá se s tím různě jako pracovat a těch nástrojů je hromada. Stačí si říct, že e-mail marketing tool for non-profits do Google. A vyberte si nějaký. MailChimp ovšem má největší komunitu. A neporu, jo, v Čechách, takže máte docela stručnou šanci, že pak, když máte nějaké problémy, že vám to vyřeší. Ale má to co omezený v těch počtu odeslaných e-mailů, tam docela razantní. Ale co mají hezký MailChimp práce, tak když tohle si napíšete MailChimp for non-profits, tak vám napíšou krásný guide, vám pošlou, a v tom, jak je průvodce, kde máte krásně ty kroky, které vám teďka říkám, daleko líp rozepsaný a daleko s tím líp můžete pracovat. Doporučuji si to projít, celý ten guide, který vlastně říká něco podobného, co já, ale daleko jakoby v širším slova smyslu. No, třeba konkrétně MailChimp nabízí takovýhle formuláře, kde můžete třeba na webu, pokud chcete je mít, tak může vám každý krásně jenom napíše e-mailovou adresu, no pokud chcete víc políček, je to custom, je to modifikovatelný, to můžete vložit na web. Nicméně je hrozně důležitý. Proč já bych měl vám nechávat svou e-mailovou adresu? Já vám musím zase říct těm lidem, proč tu e-mailovou adresu vám mají nechat. To znamená, to je asi jedno z těch nejtěžších jako věcí na e-mail marketingu, donutit ty lidi motivovat k tomu, aby vám tu e-mailovou adresu nechali. Když je prostě můžete použít spoustu těch nápadů, co jsem říkal předtím. Jo, že budete samozřejmě využívat nějaký aktuální jakoby novinky, co se nabízí samozřejmě, ale pak třeba i nějaké příběhy, něco jakoby dát za to. Jo, třeba prostě zkusit najít jako nějakou motivaci těch lidí, co by za to mohli dostat vás, někdo posílá tušku, já nevím. Jo, ale prostě jde o to se na tom jako nějakým způsobem zamyslet a tu motivaci zkusit vymyslet. Jinak vám tam hrozně málo lidí tohle vyplní. Ale pokud to, a je to potřeba, aby tohle bylo viditelné, když se někam utopíte na konec stránky nebo na stránku kontaktu, tak vám to hrozně málo lidí vyplní. Zkus to nechat nahoře, pokud vám o to půjde, o ten e-mail marketing a o nesber. Takže to bych doporučoval. Pokud chcete používat pravidelně a dobře, tak to nechat někde nahoře. Důležitá věc. Tak. Tady jsou ty template? Tady nastavený, z MailChimpu, konkrétně vybraných pár. Jsou jich desítky, nebo já nevím, kolik tam mají, jich fakt hodně. Tohle prostě stačí přidat jako do českého, vyměnit obrázek do českého nějakého textu a můžete poslat e-mail, zkráceně řečeno. Jo, abyste měli představu takovýhle nějaký template. Může být i textový samozřejmě e-mail čistě. Pak máte takovouhle nějakou statistiku vyhodnocování. Kolik otevřených mailů, kolik doručených, kolik lidí tu nechtělo s tím brát. Můžete testovat, AB testovat, můžete 50% lidem poslat takovýhle e-mail, druhým 50% takovýhle e-mail. A nějakým způsobem to dát vůči sobě. Jo? Budete řešit, kolik lidí to otevřelo, kolik lidí kliklo na nějaký odkaz a spol. Takže určitě je dobrý se na to zaměřit, podívat se, kolik lidí na základě toho vašeho e-mailu se odhlásilo. To určitě je taky dobrý znamení toho, že prostě vás nemají zájem, že třeba štvete. Samozřejmě tam je nějaký selský rozum, jak často jim to budete posílat. Jo? Když to budete posílat každý den třikrát, tak asi to číslo poroste nahoru. To
pokud čím to dělá sám, ale pokud budete používat jiný nástroj, nebo pokud budete používat nějaký vlastní nástroj, tak je dobrý nějakým způsobem ty odkazy, co jsou jako taková, to znamená označit, že to jde z toho MailChimpu. Jinak v Google Analytics potom uvidíte, uvidíte, protože to je mailing, ale uvidíte, že to je jakoby přímá návštěva. To je jakoby trošku k tomu analytice už to jakoby stáčím, ale byste věděli, že tohle tam taková věc je. Super. Jo, tady to je, tady to máte v rychlosti, co se dá třeba nějakým způsobem do toho e-mailu dostat. A to jsou vaše události, ankety nebo follow-up. Teďka by správně třeba jste na nějakým eventu tady tohodle a mělo by od Google přijít poděkování a nějaký další třeba z toho prezentací a spol, jako spojené věci. Tohle prostě by je součást toho e-mail marketingu, jestli chápete. V tu chvilku toho člověka máte zafilmovaného. Můžete dát nějakou anketu, prostě nějaký obsah, který to už tohle zajímá. Jo, samozřejmě dát tam prostě nějaký novinky, bulvární informace a pokud možno i do toho mailingu zase dát cíl vaší organizace. Pořád to říkám dokola, jinak ten mailing k čemu je. Jo, promyslete, co vlastně tím chcete jako říct. Tak, on si čas utíká, že rychle. Sociální sítě. Když se budeme mluvit o Facebooku, tak Facebook. Facebook nabízí, když si dáte Facebook for non-profits, tak nabízí několik kategorií možností. Tím, že samozřejmě můžete dělat stránky vaše Facebookové, to spoustu z vás má, velmi dobře udělaný. Pak samozřejmě můžete dělat nějaké skupiny, můžete dělat reklamy. Bohužel tady o žádném grantu nevím, nebo vím, který je jakoby nějak, jakoby, ale ten není funkční v podstatě. A události, to znamená právě ty události, jak chcete promovat, máte nějaké večery, nebo prostě pojďte se podívat na nějakou událost jednou za rok. Ten Facebook tomu nabízí prostě skvělý nástroj. Samozřejmě nějaký vyhodnocování Facebook Insights. A bohužel v Čechách ne úplně dostupnou jsou fundraisingové nástroje, které on na tom Facebook jako nabízí. Jo, protože to je šedý. To bohužel je úplně použít. Respektive jde, ale musíte přes nějakého accounta Facebookového. Nejde to jakoby prostě přes ten systém český tady. Takže byste museli někoho ve Facebooku znát, to by vám spustil ty nástroje. To znamená, že máte tlačítko jakoby darovat a různě můžete použít trošku jiné reklamy k tomu. Jako důležitý je, zkrátka řečeno, tady nebudu se jak zdržovat, hlavně mějte hezký Facebook cover. To je jedna z těch důležitých věcí, jako když tam dáte něco škaredýho, tak oni to lidi nějaký vojdou z toho vašeho Facebooku. Fakt, jako je to blbost, ale je to jedna z těch nejdůležitějších věcí. Tyhle agentury, jsem na to přišli. Prostě něco tam dejte hezký, aby to lidi prostě viděli, která by je netky. Co je dobrý, jakoby i v tom Facebooku, tak jakoby, pokud s ním začnete pracovat, pokud to nemáte jakoby dodělaný a pokud jenom jste na začátku, pro ty z vás, kdo jsou dál, tak už jsem tohle zbytečně opakovat, ale dobrý sledovat jiné stránky. To stejně, jak jsem říkal, sledujete jiné stránky, tak ten uživatel vidí, že sledujete taky někoho jiného. A když prostě někdo bude sledovat takzvaně vaši konkurenci v úzovkách, tak je pak slušná šance, když budete sledovat vy tu vaši konkurenci, že to bude uživatel bude sledovat i vás. Je to takový taky trojúhelník, který se dá propojit, protože ten Facebook to nabonzuje napříč. Ikonky všude, prostě dejte ty ikonky na ten Facebook, prostě do mailu, do patiček, až se lidé odkážou, do ten Facebook se podívat, dejte prostě do patiček stránek, dejte nahoru dost na stránku, vůbec se nebojte, ať se ty fanoušky sbíráte, kde potřebujete. Postujte radši obrázky, než text. Je to daleko líp. Zkusit vždycky obrázek, ten uvidíte, že dáte obrázek, text, tak prostě je to neporovnatelný zásah a výkon z toho. Váš profil vždycky celý vyplňte. Pokud tam máte, že vám Facebook na vás dveře, co chybí, tak to vyplňte. To pak má dokonce vliv i na nějaké další věci, trošku technicky. Postujte nějakým způsobem pravidelně. Neříkám, abyste postovali třikrát denně, ale určitě je blbost postovat třikrát denně, zítra třikrát denně a pak zase za půl roku. Tím prostě se vlastně nepomůžete. Prostě třeba či jednou za 14 dní, za týden, ale prostě abyste opravdu trošku to udržovali aktivní. A používajte ty eventy, události, prostě upozorňujte na sebe, že máte nějakou hezkou událost někdy, že se něco u vás děje, že máte den otevřených dveří, že máte nějakou akci, že máte nějaký hezký večer, pokud může přijít veřejnost a spol. Pojďte do toho. To prostě v tu chvilku třeba to se začnou lidi sdílet a prostě najednou se začne. To stejně jako by tady tenhle event byl sdílený prostě na Techsu Facebooku, byl sdílený prostě na deskovky.cz Facebooku a proto vás se přišlo tolik. Funguje to. Zase, pokud byste používali Facebook reklamy, je to hrozně podobně jako Google AdWords. Já se to zasekávat nebudu. Facebook akorát jediná věc, co sami o Facebooku říkáte, to, co děláte. Google se jakoby snaží se velmi jakoby hezky prediktivně jako předpokládat všechny ty věci. Ale Facebooku říkáte, co máte rádi. To je prostě další level jako cílení. To všichni bonzujeme tomu Facebooku o sobě. Tady jsou nějaké reklamy, třeba jak pracovali někteří s Facebookem, nějaké neziskovky.
tady prostě spíš jde o ten text. Já to zase se u toho zdržovat nebudu, pak si to možná přečtete potom později, protože čas nás fakt tlačí, já se to omlouvám. Ale se pohneme ještě k ty poslední části. A tady vidíte, že to není o Facebooku, jo. Tady vidíte, že to je prostě i o LinkedInu a YouTube a další věci. S těma non-profit, to si doporučuji ty odkazy přečíst, jo, potom. Stojí to za to a vás to zase posune v těch myšlenkách někam jinam. Jsou tam i návody, hezky průvodce, nebojte se toho. Jo? A jsou i další sítě samozřejmě. Poslední věc, kterou rychle projedeme, video opět nebude, přeskočíme. Jde o to, jenom v rychlosti vám tady řeknu, abyste viděli, tohle je výzkum Google z roku 2014 na 555 malých a středních podnikatelích. Je 2014. V Čechách a na Slovensku tohle konkrétně. A jde o to, že prostě nějakým způsobem Google zjišťoval, jak tady ty malí a střední podnikatelé mají nebo nemají webovou prezentaci a jak měří webovou analytiku. Zjistili, že v podstatě jenom z těch, co mají nějakou prezentaci, že 26% lidí, jo, podnikatelů, měří nějakou webovou aktivitu. A teďka, když jsme si 26% dostali dál, tak super, oni měří nějakou návštěvnost. Jenže jaková návštěvnost, tak to je jakoby, to je polovina, co měří návštěvnost. Potom ty sofistikovanější měří dokonce, odkud ti lidi přicházejí. Přicházejí z Facebooku, z Google, ze seznamu, z email marketingu, z čeho takového. Ale pouze čtvrtina ze čtvrtiny, jestli mě rozumíte, měří nějaké konverze. A to jsou podnikatelé. Já si dokážu představit, že u těch nezisků je to ještě horší. Jako jo. Takže a pokud měříte konverze, tak tu konverzi může být cokoliv pro vás. To může být fakt odeslání formuláře, přihlášení do event, to nemusí být hned k dárcovství. Nebo to, že se stanete prostě do toho listu e-mailového, to je taky konverze pro vás nějakým způsobem. To je super měřit, abyste věděli prostě, z jakého zdroje se vám nejvíc e-mail subscriberů prostě přiblíží a dostane se k vám. Takže jako základní otázka je taková, jo. Jestli 10 000 návštěv na webu je dobrý. Kdo si myslí, že je to dobrý? Super, přesně tak. Jak to máte asi vědět? Prostě vy nemáte ten kontext, jo. Tady vám prostě chybí celý kontext tady těch věcí. Za jaký je to období? Co je cílem dané stránky? S čím to porovnávám 10 000? Jestli to porovnávám s druhým předchozím dnem, kde bylo 20 000, tak je problém. Někde. Tak je to vlastně špatně. Nebo naopak, když bylo prostě 10 a pak bylo 10 000, tak je to dobře. Jo? Z jakého to bylo zřízení, jak je to, jak se lidi chovali. Já bych si uvědomil tohle, webová analytika, když vám někdo řekne, že má nějaký počet návštěv, vám nic neřekne. Všechny data webové analytice, dobře, teďka říkám, zkoumejte ve kontextu, dle nějakého prostě širšího povědomí. Jinak prostě nevíte, co se děje. Tak to špatně. Takhle je pan Google Analytics, kdo z vás ho nezná? Je tam spoustu hezkých grafů a spoustu hezkých čísel odchování člověka, kolik stránek zobrazil, kolik peněz v tom přinesl, kolik tam... Protože dle toho já prostě přizpůsobuji třeba i nějaký obsah, reklamy a další věci. To je pro mě hodně zásadní, protože dneska na tom mobilu je prostě 40% přístupu obecně u nás na jakoby agenturních Google Analytics je z mobilu. Zdroje návštěvnosti mě fakt opravdu zajímá, odkud ty lidi chodějí. Jestli to je Facebook, Google nebo co to je, a odkud ty lidi konvertují. Prostě mě zajímá ty zdroje návštěvnosti. Bez toho já taky neudělám další krok. A samozřejmě zajímá, co ty lidi na těch stránkách zajímá. Tím chci říct, mě zajímá, jestli je zajímá homepage, jestli zajímá nějaký obsah, jakoby někde zanořený, a jak tam dlouho stráví. Jestli rozumíte, to je pro mě zásadní, jakoby jedna z těch třech reportů. Jo, takže abyste věděli, tohle pokud se otevře Google Analytics, tak se zkuste na to podívat, dá se ty reporty dohledat, nebo se někoho zeptejte, jaký máte zařízení, jaký máte zdroje návštěvnosti a jaký obsah si ty uživatelé zobrazují. Dává to smysl v rychlosti, co říkám aspoň? Super. Hotovo, všechno. Já se omlouvám, taky fičák ke konci, mě tlačil čas. Já vám moc krát děkuju, tady máte kontakty na mě ještě. Doufám, že to pro vás bylo trošku přínosné, máte trošku inspiraci, co se dá dělat v online marketingu, v těch základních věcech. Nezapomeňte na vyhodnocování v každém nástroji, co budete dělat, od Google AdWords až po email marketing, případně po další aktivity. A pokud byste měli nějaký zajímavý dotaz, nebo pokud byste měli nějaký problém, tak se za mě zkuste, řekněme kampaňový problém, tak se mě zkuste obrátit, tady máte na mě kontakty a pokusíme se to vyřešit. Jako máme svou dost věcí a někdy to šlo dobře vyřešit, někdy trošku hůř. Ještě jednou děkuju a přeju vám klidné Vánoce, ať se vám daří. A pojďme se dostat do poslední fáze dnešního večera.
která bude panelová diskuze. A já bych rád tímto přivítal na pódiu tyto tři neziskové organizace, Dřevo pro život a Terezi Polákovou. Můžete tleskat, nevěděl jsem, že jste jde tleskat. Lékaři bez hranic a Jasnu Sýkorovou. A Kláru Soldánovou z Dobrého anděla. Tak jo, máme jeden mikrofon, tak to budeme muset nějakým způsobem zvládnout. Vítám vás na stage. První otázka, velice jednoduchá, jestli můžete představit vaši neziskovou organizaci, možná co jim děláte a co je cíl vaší neziskovky. Děkuju. Víte? Jo, dobře. Dobrý večer, tak já jsem z nadace Dřevo pro život a my v našich projektech veřejnosti vysvětlujeme, že se o naše lesy v České republice staráme trvale udržitelným způsobem a díky tomu je dřevo naše obnovitelná surovina. Tím pádem, pokud ji využíváme, nebo to dřevo využíváme, tak chráníme životní prostředí. Máme mnoho projektů, bereme děti do lesa s lesníkem, třeba minulý rok jsme vzali 14 dětí z celé republiky, máme anketu Dřevěná stavba roku, nebo teď novou osvětovou kampaň Dřevo je cesta. Takže to asi tak ve zkratce, co děláme. Děkuji. Dobrý den, Lékaři bez hranic asi nemusím moc dopodrobna představovat, nicméně zajišťujeme lékařskou péči tam, kde je potřeba a zároveň o tom přinášíme svědectví. Pomáháme zhruba v 70 zemích. Česká kancelář Lékařů bez hranic je součástí mezinárodní sítě, ale je samostatná, to znamená, je to česká entita. Je tady v Česku 10 let a za tu dobu zajistila zhruba 300 výjezdů do oblastí konfliktu, katastrof a míst, kde není právě dostupná lékařská pomoc. Jinak já pomáhám Lékaři bez hranic v rámci projektu Rok jinak. A mám na starosti digitální a technologické inovace. Hezký večer. Já jsem Dobrého anděla. Dobrý anděl podporuje prostřednictvím svých dárců dobrých andělů rodiny s dětmi, kde rodič nebo dítě trpí onkologickým onemocněním, případně dítě trpí jiným závažným onemocněním. Aktuálně pomáháme téměř 4 000 rodinám, respektive za tu dobu, co existujeme, jsme pomohli téměř 4 000 rodinám a prostřednictvím plus minus asi 65 000 dárců. A já v Dobrém andělovi mám na starosti veškerý online. Děkuju. Dvě ze tří odpovědí zmiňovaly odpověď, že máte v rámci té dané neziskovky na starosti online. Znamená to, že v podstatě ve chvíli, kdy jste šli nějakým způsobem aktivně do onlineu, že jste potřebovali na to získat nějakou jednu osobu, která se stará o tuhle agendu? Prakticky se online teda věnujeme od začátku jako vzniku Dobrého anděla, takže postupně jsem věnovala kolegyně, která už nás není a potom já. Tak v Lékaři bez hranic je digital online hrozně důležitý, takže těch lidí, kteří se tomu věnují, je víc. A advokace spadají vlastně, řekla bych, že to je takový jako čtvrt můj úvazek. Je to velký účet a hodně práce, takže jsem si to vzala na sebe. A já jsem to nezmínila, ale v nadaci se věnuju PR a sociálním médiím a AdWords taky používáme. Už asi tak rok a půl a je to v rámci mého úvazku, jakoby můj úkol také, ano. Díky, sešli se nám tady tři neziskovky, které využívají Google Grants a mě proto zajímá, jaké byly vaše začátky. Když jste vlastně začali uvažovat o tom, že nějaká propagace vaší činnosti online by pro vás měla být přínosná, jestli můžete trošku pohovořit o tom, jak jste nad tím uvažovali, jaký jste třeba si mysleli prvotně, že můžou nastat komplikace a jaký byly vůbec ty začátky vlastně to vstupu do toho online prostředí. Začneme teď s Jasnou zase. Tak to vám neřeknu, protože vlastně AdWords se používají v Lékařích bez hranic od té doby, kdy to bylo možné a ten grant vlastně taky, takže si myslím, že tam je zhruba přes 3 roky, ještě předtím, než existoval program Google pro neziskovky. A v podstatě je to pro nás vynikající nástroj, který dlouhodobě udržujeme a dlouhodobě se tomu vždycky někdo věnuje s tím, že samozřejmě
je to jako o tom nastavení, kdy v počátku vymýšleli jakoby logiku kampaní, kterou my přebíráme postupně ti jednotliví lidé, kteří se tomu věnují a rozvíjíme ji dál. A vlastně jenom, abych to popsala, tak my máme s Grantma Grant, teda letos jsme žádali i o ten grant pro $40,000, jsme schopni to využít, protože máme extrémně hodně obsahu. To je důležité, že vlastně referujeme o spoustě oblastech geograficky i jakoby tematicky různé nemoci a situace ve světě. Takže vlastně máme o čem mluvit a teď při tom grantu $10,000, tak ta kampaň nám získává zhruba polovinu až 2/3 návštěvnosti na webu. A s tím, že těch prokliků je kolem 30,000 měsíčně, ale zároveň je to velký počet jako zobrazení, kde se to blíží až skoro, jako je to mezi 700,000 až 1,000,000 zobrazení. Takže vlastně to dává, ty AdWords nám pomáhají se udržet v povědomí lidí hodně intenzivně. Jsme moc rádi, že tenhle program existuje. Tak co řešíme u nás je vlastně, my jsme celkem malá neziskovka, takže v rámci těch programů a projektů, které děláme, na to nemáme tolik času. Ale nicméně souhlasím, že je to velice přínosné, že my jsme měli i nějaké kampaně v tištěných médiích. A když srovnám třeba výsledky z některých těch kampaní a výsledky z AdWords, tak jakoby AdWords jsou rozhodně se jako vyplatí a je to zdarma, což je úžasné. Takže s čím se potýkáme, to je zejména to, abychom na to někoho měli, kdo se tomu může plně věnovat. Uvažujeme teď o tom, že bychom měli dobrovolníka, který by se tomu věnoval a to si myslím, že by mohlo být dobré řešení. Mm-hmm. No, my jsme začali s tím Google Apps, že jsme vlastně získali celý ten disk a tohle jsme začali využívat. A AdWords byla vlastně taková přidaná hodnota, s kterou jsme původně ani nepočítali, takže to bylo takové milé překvapení, s kterým se učíme pracovat. My jsme vlastně využívali Google Apps ještě předtím, než byl dostupný pro neziskovky zdarma, takže my vlastně už při vzniku Dobrého anděla, což bylo před 5 lety, jsme najeli na Google Apps a jenom potom jsme s povděkem teda kvitovali, že ho můžeme využívat zdarma, jakmile to bylo dostupné. A stejně to platí i o Google AdWords. Ty jsme začali využívat teda v té době, kdy to bylo možné a získali jsme vlastně partnera, firmu, která nám spravuje ty Google AdWords. Což možná, pokud byste nad tím někdo uvažovali, tak můžu dodat zkušenosti tady z téhle oblasti, pokud to spravuje někdo jiný než vy. Neznamená to totiž, že se tomu nebudete muset věnovat. to je docela důležité si jako uvědomit, že oni to teda můžou spravovat po té technické stránce a nastavovat tam a hrát si tady s, já nevím, tu cenou za proklik a podobnými věcmi, ale stejně pořád tomu budete muset tu energii věnovat vy, protože vy víte, co je to klíčové, co vy potřebujete jakoby, říkat ven, co potřebujete sdělit těm svým potenciálním dárcům. Díky. Další otázka, a co mě zajímá, vy jste to trošku nakousli, ale jestli byste mohli říct za každou tu myslovku, jaký ty produkty využíváte? To znamená, jestli je to Gmail, AdWords, Google Disk, jako ta celá firma. A u každého toho produktu, co vlastně jakoby vám ten produkt přináší, nebo jakoby jakým způsobem a jestli vám to může se stát, že samozřejmě tomu tak není, jestli vám to nějakým způsobem jako organizaci zjednodušuje práci. A pokud ano, tak jakým způsobem? Můžeme začít tady. Takže my využíváme Gmail, Google Disk, AdWords. Velice nám to pomáhá. My jsme vlastně, nás je poměrně málo, ale jsme z celé republiky, takže jsme většině bojovali s takovým vkládáním dokumentů do e-mailu a 158 kopií. Tohle to je s těmi sdílenými dokumenty, je to úžasné, protože vlastně můžeme zároveň pracovat z Brna, z Prahy na jednom dokumentu. Já jsem třeba zpočátku k tomu měla takový váhavý přístup, jelikož jsem ráda měla ty dokumenty u sebe. Nicméně po roce a půl používání už vlastně ani
vlastně ani Office nepoužívám, všechno dělám z toho disku online a já poměrně hodně cestuji, takže i to je výhoda, že nemusím mít sebou počítač a veškeré složky k práci a takhle mám všude dostupné. Přínos, my jsme opravdu hodně spokojení, takže jako veškeré jsme online flexibilní, můžeme spolupracovat prostě z celé republiky s týmem. Tak jak už jsem naznačila, my využíváme od Google hodně věcí, já jsem nad tím přemýšlela, opravdu kromě Gmailu, na kterých jedeme od začátku, takže na nich máme jako veškeré firemní maily, používáme disk, takže sdílené dokumenty a složky, používáme Google AdWords, dokonce využíváme i Hangout, protože byť sídlíme v Praze, tak často prostě buď jsme na nějaké schůzce, nebo pracujeme z domu třeba. Jo, pardon, Hangout je takový četovací nástroj v rámci Google. Stačí? Tak. teď jsem přerušila tu myšlenku, pardon. Takže využíváme tady tohle, dokonce jsem zjistila, že když jsme dělali teďka nedávno mapu dobrých andělů, tak i tam jsme využili minimálně Google appy, pardon. A dokonce jsme přemýšleli nad tím, že využijeme i to, co nabízí neziskovkám, ale nakonec to nebylo teda potřeba. Takže my jsme jako 100% spokojení, opravdu to jako využíváme velmi a zjednoduše nám to život, protože, jak tady už zaznělo, je to prostě všechno online sdílený a nemusíme si posílat dokumenty a starat se o to. Tak my používáme především AdWords a analytické nástroje, Google Analytics a YouTube, kde vlastně vzhledem k tomu, že jsme se pustili do vytváření vlastního 360-stupňového obsahu právě z výjezdu na mise, tak zkoušíme, co to dokáže i v téhle oblasti nahrávání 360-stupňového obsahu. Takže to je takový jako zatím pro nás nový pole a v těchto oblastech je to velká pomoc taky. Děkuji, já se zeptám v tuhle chvíli, má někdo dotaz z publika? Já bych tady navázal trošku na kolegu, který odešel. Máte nějaké negativní zkušenosti s tou online reklamou? Dejme tomu třeba při posílání mailových kampaní nějaký podrážděný reakce, neotravujte mě, nebo vaše reklama je všude tohodle typu reakce? Nemáme a mě ten dotaz trošku zaskočil od kolegy, že by lidi dneska, kteří jsou na internetu, tak to, že je tam i někde textová reklama, tak nevnímají jako zbytečné utrácení peněz, nehledě na to, že skutečně kohokoliv to zajímá, tak je možné právě do toho rozšíření těch reklam přidat položku, jak nakládáme z prostředky nebo z dary, kde můžete permanentně na webu mít vyvěšené, jaké třeba dotační programy používáte a rovnou, koho to zajímá, kdo se kouká na tu reklamu, tak přímo v ten moment vlastně na to klikne. A maily jsou samozřejmě něco jiného, ale tam musíte mít ošetřený jak obsah, tak etiku, tak ochranu osobních údajů a tak dále. Ale to se týče reklam jako takových, tak prostě komu se nechce na tu reklamu kliknout, tak ani neklikne. A naopak lidi na to reagují spíš pozitivně, protože třeba, a zase záleží na typu organizace, ale my máme ten náš web je hodně rozsáhlý a máme, řekněme, jakoby, takový ty vrcholy komunikační, kdy se objeví nějaké téma a prostě pro ty lidi díky i těm reklamám snaží se orientovat v tom, co zrovna aktuálně palčivě jakoby řešíme. Já k tomu asi nemám co dodat, nemáme negativní zkušenost ani. Takhle říct. Já myslím, že jako určitá negativní zkušenost jako bude vždycky, protože vždycky najdete někoho, komu se nebude něco z toho, co děláte, líbit. Že jo? Takže to, a myslím si, že častěji aspoň my se setkáváme s tím, že vidí tu naši reklamu spíš v offlineovém světě, kde se ty lidi jako představí, já nevím, tady ten plakát musel něco stát, když ho vytiskli, ale v tom onlineovém světě se s tím až tak nesetkáváme. Navíc často, když se zobrazuje reklama, typicky třeba na Facebooku, tak tam si ty lidi můžou skrýt a prostě už se mu nebudou zobrazovat nikdy, ať my budeme propagovat, jak chceme.
Děkuju. Nějaký další dotaz publika? Super, já jenom vyběhnu nahoru, aby nás slyšeli i slovenští kolegové. Mě zajímá, nebo mám dotaz na paní Sikorovou ohledně toho 360 stupňového obsahu, jak v porovnání s tím ostatním je úspěšný, nebo jestli zaznamenáváte nějaký razantní, nebo nějakou razantní změnu oproti běžnému obsahu. Už běžím. Musím si poznamenat, že potřebuji aspoň dva mikrofony na příští akci. Prosím. Zatím ne, protože jsme úplně v začátku. To znamená, videa máme hotové a na tom YouTube nahrané, ale ještě nejsou publikované. To plánujeme do příštího roku. Nicméně pracujeme vlastně s videí, které tvořili zahraniční týmy. A samozřejmě spousta lidí to nemá ještě v prohlížečích povolené, takže je to, řekněme, rostoucí oblast, ale ti, kteří s tím pracují, tak jsou samozřejmě nadšení. Takže uvidíme, zatím pro nás to je vůbec jako zajímavý zjišťovat, jak to nahrávání na YouTube funguje. A třeba jsme bojovali s tím, že nám ty videa strašně kvalitativně spadly, pak najednou zase vzrostly, tak se tak jako dohadujeme, co se tam asi děje, což je vlastně, když to tady se bavíme jakoby mezi svými, tak jedna věc s Googlem a s jeho produkty, která je pro nás velkou výzvou, že u spousty věcí se tak trochu jako dohadujeme, jak to asi je, to taková jako sázka do loterie, jestli něco dopadne nebo nedopadne, většinou tomu dáme čas, zjistíme, že to třeba nakonec dopadne úplně super, nebo hojně využíváme teda podpory, protože u těch produktů je prostě jsou tak komplexní, je tam taková možnost nastavení, že opravdu pokud to nevyzkoušíte nebo nepočkáte, tak prostě nevíte, jaký ten výsledek nakonec bude. Nedá se to tak úplně plánovat. Nějaké další dotazy z publika? Když tak přemýšlejte? Nebo ne? Když tak přemýšlejte? Vzhledem k tomu, že jakoby vy už nějakým způsobem využíváte všichni ty Google řešení, dokážu to předat jakoby jednu velice konkrétní jakoby negativní zkušenost, to znamená, na co si dát pozor, kde třeba, a pokud nemáte, tak se nic neděje, ale když se třeba něco jakoby přihodilo, co jste nečekali, nemile vás to překvapilo, tak aby neziskovky v publiku s tím mohli počítat, a naopak jednu, dvě nebo tři věci, které byste doporučili, ve chvíli, kdy třeba tady lidé v publiku uvaží o tom, jít do toho, nejít do toho, tak jaká byla vaše zpráva pro ně? Tak co bych doporučila, jak se vyvarovat nějakých negativních zkušeností, je, myslím si, že je důležité pracovat s týmem. A je třeba jakoby si být opravdu jist, že tým ví, jak se s Google Diskem a s těmi soubory pracuje. Protože ono mnohdy máte pocit, že vlastně všichni znají, protože s Gmailem dnes pracuje skoro každý. Ale stane se nám občas takové nepříjemné překvapení, jakože třeba sdílíme z hlavního disku soubor, který je poměrně důležitý, a vlastně někdo nám ho jako z týmu smaže. A pak ho musíme dohledávat, kam, kde teda vlastně jakoby zmizel. Takže určitě bych doporučila, aby tým byl pravidelně proškolován s tím, opravdu každý, jak se s těmito nástroji pracuje. To myslím, že je důležité. A potom nějaké ty, na co se... Já bych se nebála, já bych do toho prostě šla. Ono zpočátku je to takové, může to být matoucí a můžete mít z toho nějaké obavy, ale vlastně i když jsem třeba nastavovala AdWords, tak jsem se bála, abych někde neklikla a nakonec jsme nemuseli platit. To byla moje poměrně velká obava. Ale zvládla jsem to všechno v pořádku a to nejsem žádný ajťák, takže si myslím, že to všichni tady můžete jako v pohodě zvládnout. A v tuhle chvíli, no, takže to si myslím, že určitě se toho nebojte a jděte toho. Tak já souhlasím s touhle poslední výzvou, že vlastně kdo začne s AdWords, tak bude překvapený a já bych možná se ani fakt nezdržovala nějakým tím expresem, jako pokud to vysloveně jako
pokud vysloveně ne, tak u nějaké menší neziskovky, takhle, každá věc, která za něco stojí, tak něco stojí a v tomhle případě čas a nějakou energii. Takže ve chvíli, kdy nemáte vůbec žádný čas, tak pak je teda otázka, jestli vůbec do toho chodit, než jestli zkoušet jakoby polovičatý řešení. Každopádně dá se to jako velmi dobře i ty normální AdWords nastavit tak, že vždycky to bude lepší než bez AdWords úplně. Jo, tam vlastně není co zkazit a pak už to může být jenom lepší a lepší a lepší, pokud se na to nevykašlete. A co je jakoby negativum, nebo nedá se říct negativum, ale je to složitější a to je právě to zlepšování, kdy prostě zase, jak jsem říkala, je to komplexní systém a občas narazíte na to, že něco nejde a vy opravdu nevíte, proč to nejde a nejste schopný se toho jakoby důvodu dobrat. Třeba nám se to stalo, my jsme dělali, teď máme mimořádnou kampaň na pomoc Nigérii, kde je velmi velká humanitární krize. Málo se o tom mluví, protože to je někde v Africe samozřejmě. A nikoho to nezajímá, že tam prostě miliony lidí jsou v podstatě vytlačovaný jak vlastně teroristickými Boko Haram, tak i armádou, která se tam snaží jakoby pomoct a že umírají hlady na běžné nemoci a Lékaři bez hranic to teda řeší a vzhledem k tomu, že to je takový palčivý problém, tak na to je speciální kampaň. A Google nám prostě nechtěl schválit text reklamy, ať jsem se stavila na hlavu, jak jsem se stavila, tak jsem prostě musela vyzkoušet nějakých třeba 10 verzí, než se podařilo ten text schválit. Konzultovala jsem to s nejlepšími odborníky, konzultovali jsme to na podpoře a jediná odpověď byla prostě musíte to zkoušet. Jo. A tam v podstatě pak, když máte třeba nějaké načasování a po týdnu furt nemáte spuštěnou reklamu, tak je to trošku jako nešťastný. Nicméně nakonec se podařilo a samozřejmě ta výsledná reklama se od těch předchozích lišila třeba v jednom slově, které bylo, že tam nebylo miliony, ale mnoho. Jo, jakože prostě ten rozdíl byl opravdu minimální. Stejně tak jako bojuji samozřejmě s tím score quality, kde prostě my se snažíme, a to je jakby další výzva, když vyhodíte AdWords kampaň, tak to není jenom o tom, že si navymýšlíte ty nejkrásnější klíčové slova, jako Vánoce, dárek a tak dále. Prostě vy to musíte mít něčím podložený, to znamená, potřebujete k tomu mít adekvátní obsah na webu, takže vy si takhle s tím dáte práci, vytvoříte prostě úplně jakoby téma, který s tou Google AdWords kampaní úplně splyne a jsou to jako bratra a sestra, prostě hrozně se jako spolu souhlasí v těch klíčových slovech a Google vám to stejně vyhodnotí, jakože to nemá dostatečné skóre kvality. Jo. Takže to pak jako trošičku jako z toho rostete, nicméně je to grant. A přesně je to o tom, jestli jako když to máte perfektní, tak prostě vám na to klikne třeba o stovku lidí víc. Když to nemáte perfektní, tak klikne o stovku lidí míň, ale furt třeba jako 1000. Jo. Takže pořád je to zajímavý a jak říkal Karel, že je tam ten princip toho herního automatu, to znamená, je velmi snadné na tom provořit hroznou spoustu času a vlastně jakoby se těšit, kdy přijde ten jackpot. Ne, není tam úplně jako jasný, proč to tak je, no. Jestli tam můžu tomu konkrétnímu případu, ono to jakoby jasný je, jenom ale je potřeba jakoby to znát relativně do detailu. Pokud je to konkrétně to s tím milionem a mnoho, jestli to je ten příklad, tak v podstatě Google jakoby nedovoluje v podstatě do toho textu té reklamy dávat nějaký jako claimy, které nejsou ověřený. Takže to třeba si můžete představit na nějakým produktu na hubnutí a někdo by napsal zubněte 20 kilo za měsíc. Tak těch 20 kilo jakoby za ten měsíc není nějakým způsobem podložený a protože se to nedá ověřit, tak ta reklama je zamítnutá. A já se obávám, že se to... Ale to nebyl článek milion lidí na útěku.
Jo, ale tak... Když tak pojďme si o tom ještě jako popírat, ale už je... Už jsme to na to jako vyzráli, ale až bude příště jako problém, tak určitě se obrátíme. Děkujem. Já tady k tomuhle ještě možná jako doplním, že si první nejděte, co ten Google jako neschvaluje jako obecně, jako třeba otazník v té hlavičce té reklamy. To my jsme vymysleli spoustu krásných jako otázkových reklam, tak jsme zjistili, že tam nemůžeme dát ten otazník a vypadá to bez něho divně, že jo. Tak je to dost snadné, snadno se to dá najít, vygooglete si to. Je tam opravdu popsané přesně takové jako základy, co vám neschválí, tak na to koukněte předtím, než začnete věnovat tu energii tomu, že vymýšlíte krásné reklamy. To bude ten negativní zkušenost, negativní a pozitivní zkušenosti. Já bych souhlasila s tím, co tady zaznělo, že určitě běžte do toho, protože jsou to v uvozovkách peníze, které vám někdo dává zadarmo a vy si můžete vyzkoušet, jako co vám to přinese. Ať už to bude, ať už tomu prostě budete moc věnovat jako málo času nebo hodně času, tak pořád i tak vám to může něco přinést a myslím si, že to stojí za to. I když to budete postupně zkoušet, a i kdybyste došli prostě na, já nevím, 3 reklamy na obecný téma, tak kterým se věnujete a ty vám budou fungovat, tak jsou to nějaký lidi, kteří dostanete k sobě na web prakticky bez jako zaplacený nějaký reklamy nebo něčeho takového. Je to samozřejmě mravenčí práce a když třeba my jako ten účet nespravujeme, tak pořád je to mravenčí práce i s tím vymýšlením těch témat, na které můžeme jako cílit, ale jak nám ty lidi dostat, hodně sledujeme, jak u nás ty lidi udržet, aby opravdu jako, když něco vyhledávají, tak aby se proklikli k tomu relevantnímu, co opravdu hledají. Takže když jako nebudu cílit na obecně na dárek, když máme jako darované andělství u nás, že se dá jako darovat někomu jinému andělství, tak třeba ty obecné termíny ve smyslu dárek jako nám nepřinášely na web ty lidi, který jsme jako chtěli, který by u nás opravdu to darované andělství udělali, protože oni hledali nějaký dárek, že jo? Oni nehledali jako zrovna tady tohle. To není úplně jako šťastný příklad možná, ale jestli chápete tady tenhle jako význam tady toho, tak na to možná pozor. Jinak máme skvělé zkušenosti s Google. Tím, že na něm jedeme od začátku, tak je to fakt jako znát. Prima, jsou tu nějaký dotazy v tuhle chvíli? Jo, super, tak já jenom doběhnu nahoru. Ale... Otázku spíš na vás, mě došlo. Mluvám. To asi... K tomu, jak jste tam mluvilo o tom, že je občas problém s tím, že někdo z kolegů třeba neumí správně používat ty Google Apps, dneska ten G Suite, jak se to jmenuje, tak vím, že k tomu právě existuje nějaká aplikace Training, takový plugin do Chromu. Akorát otázka pro mě byla spíš, bude to někdy v češtině taky tato věc? Se běhnu dolů zpátky. Odpověď je nevím. Nejsem si jistý dokonce ani o tom pluginu, to bude asi nějaký plugin třetí strany, tak to nebude asi úplně jakoby od nás, jako od Google. Musel bych se na to podívat, takže bohužel odpověď na tu otázku nemám. Nicméně trošku jste jakoby narazil na to, na co jsem se chtěl zeptat. Ve chvíli, kdy máte nějaký jakoby problém nebo nějakou komplikaci, kterou potřebujete řešit, jaký formy podpory vlastně používáte? A podpory znamená, jakoby na koho se obrátíte ve chvíli, kdy potřebujete vyřešit nějakou komplikaci. Kolegovi nefunguje Gmail, já nevím, AdWords máte neschválenou reklamu, jakoby jaký máte vlastně kanály vybudovaný, nebo jak jste vybudovali si nějakou síť prostě kontaktů, na které se obracíte. Začneme tady. Teda zatím se nám podařilo většinu těchto problémů vyřešit jako u nás přímo, případně jsme se dotazovali potom jakoby spolupracujících firm, které nám třeba spravují web, a když to souviselo s tím, nebo případně nám spravují ty AdWords. A když ne, tak napsat do Google, že? Normálně jako přes podporu, my jsme psali klasicky. Ne, vždy se nám teda dostalo odpovědi, ale psali jsme a většinou se to opravdu vyřešilo. No, tak my jsme se domluvili s Karlem, takže tímto děkuju za čas a trpělivost, kterou věnoval vlastně fine-tunění jakoby našeho AdWords účtu.
A jinak podpora standardně e-mailem, odpověděli zatím vždycky, takže a vím, že jakoby v předchozích kampaních, které jsem řešila, tak jsem často i volala a prostě jakoby podpora funguje fajn. A samozřejmě existuje na internetu spousta tematických diskuzních skupin a tutoriálů a videí a tak, ale samozřejmě zase to žere čas, takže je to takový jako na střídačku. No. Tak ohledně AdWords také na podporu a potom kolegyně má nějakého experta na Google v Brně. Takže pokud máme nějaký problém, tak většinou přes ní a ona se zeptá jeho. Takže. Ono to vlastně bylo jakoby zmíněný už, ale ty možnosti toho se jakoby získat nějakou formou, nějakou podporu nebo informaci, jakoby jsou několika, který ten základní úplně formát je, že jak AdWords, tak všechny ty další produkty mají bezplatnou podporu. To znamená, že vy v AdWords můžete přímo napsat někomu e-mail do Google, kdo se vám ozve, nebo můžete telefonicky se spojit s někým z podpory. Potom, co také často slýchám a co se jakoby vyplatí nějakým způsobem mít zorganizované, je někdo jako Karel. Chudák Karel bude dnes odcházet odsud a bude mít 40, bude platit 40 neziskovkám. Ale jakoby mít nějakého takového spřízněného člověka, který věnuje část svého času tomu, že vám pomůže. A další zdroj těchto lidí můžou být právě ty komunity. Ať už jsou to komunity Google, a já si nejsem jistý, jestli to je přímo oficiální jakoby člověk z Google User Group, gug.cz, ale to je skupina jakoby externích spolupracovníků Google, kteří sídlí všude po České republice. A jsou to jakoby experti na různá témata, takže můžete třeba oslovit tuhle skupinu plus další zdroj jakoby lidí. Mě napadá ta stránka, která jsem ukazoval na začátku, kde my začínáme v podstatě pracovat s tím, abychom spojovali studenty, kteří rozumí PPCčku s neziskovými agenturami. Nějaké poslední dotazy v tuhle chvíli? Budeme už končit. Já jsem chtěla říct, aby Karel teda je jako nadšený do Google AdWords a určitě rád poradí. Nicméně jakoby to zapojení expertů, abyste si to představili, jak to vypadá to, že Karel zkusil napsat reklamu na Nigerii, tak předtím furt bylo těch mých jakoby 9 pokusů. Jo, že vlastně žádný expert vám neudělá tu jakoby obsahovou práci, to neudělá vám nastavení priorit, neudělá vám prostě úplně ten základní servis, zkoušení těch klíčových slov, protože u toho prostě musíte strávit ty hodiny, jak to nefunguje. A to vlastně od kohokoliv, a samozřejmě čím je expertnější ten poradce, tím méně času vlastně, nebo tím expertnější ty dotazy, který má ho zavalujete. A v podstatě já jsem se setkala s tím, že spousta neziskovek říkala přesně, že si na to najdou jako dobrovolníka, nebo že si na to najdou nějakou firmu. A ve chvíli, kdy ta firma prostě vám na to chce dát třeba jenom 2 hodiny měsíčně, tak je to lepší, když si to uděláte sami špatně. Jako protože to opravdu jako je taková pomoc, že vám řeknou, no, teď to máš dobrý, jako přidej si tam 3 klíčové slova. Jo. To vám řekne ten Google AdWords taky, protože tam jsou jako tipy na zlepšení efektivity. A nepotřebujete si složitě s někým domlouvat, jakože vám bude chodit na konzultace. Jo, takže ono, je to jakoby strašně hezký to někomu dát jakoby na zprávu, ale prostě není to jako řešení na všechno a speciálně u těch menších účtů se může stát, že jste budete akorát nešťastný. Někdo má nějaké poslední otázky? Super. Já bych se chtěla zeptat, jaká je dle vašeho odhadu minimální časová dotace, třeba měsíčně, aby to vůbec mělo smysl do toho jít? Tak jo, začneme tady. No tak já vám asi řeknu, jaká je naše časová dotace. No, záleží to. Minimálně jednou měsíčně. Jelikož to tak musí být, ale záleží. Pokud máme třeba nový projekt Dřevo je cesta, tak určitě jsem tomu věnovala na nějaké spuštění, já nevím, řekla bych na začátek 2-3 hodiny a teď na to častěji koukám, jelikož je to pro mě priorita, ale takové nějaké kampaně, které
mi tam prostě běží, tak jsem ráda, že běží a občas jako něco upravím. Ale pokud je něco vysloveně jako, že nový projekt nebo přihlašování, něco takového, tak si na to segnu, věnuju se tomu po tu dobu, co je to aktuální a pak to teda zase jakoby spí. Takže jak máte čas, no, ale já si myslím, že určitě to má smysl, že jakoby ty lidi nám to prostě přivádí na ten web a i jakoby teďkon lidé se můžou zapojovat do té kampaně a z Google AdWords se nám reálně vlastně hlásí noví členové té naší komunity, takže rozhodně i takhle malá dotace, jako třeba u nás je, tak se vyplatí. Tak vzhledem k tomu, že je to jedna z mých povinností, tak já tomu věnuju takovej, jako záleží, co se řeší, ale třeba pětina úvazek, čtvrtina úvazek, s tím, že ale nemáme, jakoby to využíváme naplno, často měníme ty jakoby klíčový témata a plus teda vzhledem k tomu, že ten účet jakoby běžel nějak historicky v nějakém základním nastavení, tak tam hodně jakoby věcma experimentuju a snažím se jakoby posouvat dál. Pokud na to nebudu mít tolik času, tak se chci dostat prostě k takovým třeba 2-3 hodinám týdně, což už je potom docela fajn. Ale zase je to o tom, že už mám vytvořený reporty, mám vytvořený, jakoby, že už vím, který, jak co mi funguje a už se jenom tak jako to dopinknu. No. Takže na to se těším, to plánuju od příští roku. Já myslím, že hrozně moc záleží na tom, jestli máte stabilní téma, kterým se jakoby pořád věnujete, což je třeba náš případ. A my nemáme jakoby akce, které prostě jsou aktuálně jenom po část roku, nebo nově vzniklé situace, na které prostě musíme reagovat. Ale my vlastně standardně jakoby promujeme furt to samé, když to řeknu takhle. Takže pokud by to byl tady tenhle případ, i kdyby to měla být jako část jenom té vaší práce, ale máte prostě něco stálého, co děláte pořád, jakoby, no, kontinuálně, tak si myslím, že když si prostě sednete a uděláte opravdu ty reklamy a zadáte si je tam a potom si jenom zkontrolujete, jestli opravdu jako účinkují, případně můžete trošičku měnit, tak by to nemuselo být až tak moc jako časově náročné, ale je to prostě o tom, kolik toho času na tomu chcete věnovat, že jo? To je tak vždycky, to se asi nedá úplně jako říct. Nicméně i vy sami uvidíte, kolik lidí vám to na ten web přitáhne a podle toho tomu můžete potom ten čas dát. Buď zjistíte, že vám to třeba nefunguje, pak bych teda hledala proč, protože by to nějaké lidi určitě na ten web táhnout mělo, jak vidíte, jako ze zkušeností a možná i tady jako v sále. A prostě podle toho poměr cena výkon, no. Určitě. Tak jo, poslední dotaz má někdo? Tak poslední dotaz bude ode mě. Vlastně má dvě části. Jestli ještě nějaká závěrečné slovo, který chcete tady předat. A ta otázka ode mě je, co plánujete pro rok 2017 zlepšit, začít používat. Třeba jsme tady slyšeli o těch YouTube videích, tak to může být část odpovědi. Jaké máte plány? Tak možná já bych ještě dodala, že si myslím, že je důležité se zaměřit na to, jakoby ujasnit si, jestli chcete kvantitu nebo kvalitu, že díky Google AdWords určitě můžete nahnat na váš web hodně lidí. A pokud použijete prostě nějaká taková frekventovaná slova, a což vám může mnohdy pomoct, třeba při nějakých závěrečných zprávách nebo tak, a nebo na tu kvantitu, a pak tam si myslím, že stojí za to se k tomu věnovat více. Co čekáme nebo co plánujeme na rok 2017, tak já se chci Google AdWords věnovat mnohem víc, protože právě jak máme teď tu zkušenost s těmi placenými reklamními kampaněmi, tak jsem si uvědomila, jak je to dobrý nástroj, ten Google AdWords, a jak zadarmo můžeme dosahovat skvělých výsledků a právě plnit ty cíle, které jinak normálně musíme platit. Takže za mě rozhodně přesun ještě větší k AdWords. Tak já mám kromě těch jakoby zajímavých, inovativních věcí, tak takové dva osobní cíle. Chci dotáhnout konverze, to znamená takové to, že zjistíte, co ty lidi, kteří proklikli, tak co skutečně jakoby udělali. To znamená třeba konkrétně, jakým darem přispěli. To se s propojením s Analytics dá zjistit.
My to momentálně máme konverze nastavené u zápisu do newsletteru, že víme, kolik lidí poté, co kliklo na naše stránky, se zapsali do newsletteru, ale nemáme to propojené právě na ty dary. A to je pro mě hrozně důležité, protože to je zároveň jakoby měření výkonu, je to obhájení těch hodin toho člověka, který na tom pracuje, a zároveň samozřejmě je to jakoby měření nějaké úspěšnosti a ladění kampaně. Není to tak úplně jednoduché, protože to už potom souvisí s konstrukcí toho webu a s nějakou jakoby složitější nastavení v analytice, ale dá se to vyřešit, a to jsou třeba jako věci, se kterými je dobrý se obrátit na experta nebo na nějakou agenturu, která vám s tím pomáhá. No a druhá věc, která je jakoby jednoduchá zdánlivě, ale přitom docela složitá v praxi, a to je právě sladění těch AdWords kampaní s tím obsahem na webu, nebo to, že vlastně u nás jakoby existuje tým, který pracuje s webem, a oni tam prostě chrlí strašný kvanta obsahu, který je skvělý, fantastický, dobře se čte, ale vlastně z pohledu AdWords není úplně využitelný, takže právě, jak jsem říkala, že mi to zabere nějaký čas, tak dost času mi zabere právě odchytávání kolegů a pomáháním třeba s přepisováním textu, tak aby se na to dala ta AdWords kampaň udělat. A neděláme to teda vždycky. Jo? Takže když by se mi podařilo vlastně v rámci firmy vytvořit nějaký, nebo firmy, jakoby organizace, vytvořit trošku víc jakoby to povědomí, aby i na ty AdWords mysleli, a vlastně, aby jsme třeba ty změny plánovali společně, nebo aby, když vzniká třeba dárcovský formulář nový, tak aby měl text, na který se dá poutat, protože když je tam jenom slovíčko darujte a nic víc, tak se na to nedá v podstatě udělat kampaň. Nebo aspoň já to neumím. Takže je to taky zase o té týmové práci a nějak o tom vnitřním nastavení, že ty AdWords nejsou tam kvůli mně, abych já měla výsledky, ale že to je o tom celém týmu, že ti jsou pak všichni jakoby dobří, když to funguje dobře. To máme výhodu toho malého týmu, protože tohle všechno dělá jeden člověk. Ale nicméně od této složitější, že jo, protože to taky potřebujeme jakoby doladit ještě. Každopádně my jsme zrovna teďka aktuálně dělali na podzim kompletní revizi našeho celého AdWordsového účtu. To nás byla ta firma hrozně nadšená, protože jsme řekli, že chceme stopnout úplně všechno a všechno to děláme znova. Takže jsem hrozně zvědavá, jak nám to jako dopadne. Nemůžu teďka říct teda žádné výsledky, ale právě jsme i slaďovali všechny konverze, což není tak složité. Ty konverze, no to sice možná zní jako pro někoho, kdo to nezná, je nějak extrémně složitě, ale není. Je to prostě jenom o tom nastavení, se kterým vám jednou třeba někdo pomůže, ale potom si to můžete sledovat, a opravdu je to přesně o tom, že si sledujete, odkud došel ten člověk, který se zaregistroval, jestli mě prostě došel z Facebooku, nebo mi došel z AdWords, nebo mi došel z videa na YouTube. Takže tomu určitě bych doporučila věnovat ten čas, pokud už půjdete do AdWords, tak si nasadit i ty konverze, protože to je prostě to, na čem uvidíte, jestli vám to opravdu funguje. My do budoucna bychom ještě chtěli, nebo plánujeme i velkou právě kromě revizi AdWords, dělat i revizi webu, aby to přesně odpovídalo tomu, na co cílíme, tak aby ty stránky prostě odpovídaly. My teda využíváme hodně i samostatných landing pages, což jsou stránky, které jsou určené primárně jenom na to, že se na ně cílí jako tou reklamou, takže obsahují slova prostě, které jsou v té reklamě, a doufáme, že by měly dovést toho dotyčného jako k tomu, na co opravdu hledal. Teda uvidíme teďka, jak po tom celém přenastavení nám bude fungovat, doufám, že ano. Ale prostě je to kontinuální práce o tom opravdu, jak na webu, tak prostě na tom AdWords, tak na všem. No, není to prostě jednoduché a musíme si to tak říct. Tak jo, díky moc. Děkujeme. Děkujeme moc krát. Díky. Děkuji moc.